Tady je má ruka a s ní celé mé srdce. No jen se nestyď a ruku sem. Tak budete zasnoubení a co nevidět, bude svatba. Ano, drahý Silvio, tady je má ruka na to, že budu vaše. A já váš. Ach jo. Výborně, teď už se to nedá odvolat. Musím říct. A vy jste svědkem, že se tu zasnoubili moje dcera Klariče a vážený pan Silvio, syn našeho pana doktora Lombardio. To se rozumí, pane Pantalone, že vám to dosvědčím. A já vám děkuji za tu poctu, kterou jste mi tím prokázal. Jaká pak pocta? Já byl svědkem na vaší svatbě a vy mi to teď oplatíte na svatbě mé dcery. Nezval jsem ani známé, ani příbuzenstvo a pan doktor si to taky nepřál. Bez povyku, bez rozruchu, tak se nám to líbí. Pěkně spolu poobědváme, v klidu se poveselíme a nikdo nás nebude rušit. Tak, co říkáte, děti? Zařídil jsem to dobře. Já netoužím po ničem, no, než abych mohl být se svojí milovanou. No, to by se mi taky líbilo. Můj syn si na žádné marnivosti nepotrpí. Miluje vaši dceru, má srdce na pravém místě a po ničem jiném netouží. Děti, musím říct, že to sám pán Boh chtěl, jste se vy dva vzali. Zaslíbil jsem dcerku svému obchodnímu příteli, panu Federikovi Rasponi. A nebýt toho, že tak náhle v Turíně umřel, nemohl jsem jí dneska dát tady svému milému zeti. Měl jsem opravdu štěstí. Jenom nevím, jestli si to myslí taky slečna Klariče. No vy mi křivdíte, drahý Silvio. A na co ten pan Rasponi vlastně umřel? Zabili ho. V noci, chudáka, kvůli jeho sestře. Nic víc nevím. Jedna rána kordem a bylo to. A to v Turíně. To je mi ho líto. Co pak vy jste pana Federica Rasponiho znal? Abych řekl, já jsem byl v Turíně 3 roky, já jsem znal i tu jeho sestru. Byla chytrá, kurážná. A víte co, pane Brigello, vy přece takrát vaříte. Běžte a udělejte nám něco dobrého k obědu. Ne, že bych se chtěl vychloubat, ale u mě každému chutná. Každý říká, že se nikdy nejí tak dobře, jako v mého spůdce. Já vám připravím něco takového, že se z toho budete olizovat. Výborně, pane Brigello, a nějakou dobrou omáčku, aby se do ní dal namáčet chleba, slyšíte? Někdo klepe. Smeraldino! No! Někdo klepe. Běž se podívat, kdo. Už tu. S dovolením, tatínku. No počkej. Půjdeme všichni, jen se zjistíme, kdo to přišel. Přece nebudeme ty mladé nechávat o samotě. Moje řeč opatrnosti nikdy nespívá. Ježišmarja. No to je společnost. To je schromáždění. Kdo tak jste? A co si přejete? Kdo to je? Ta hezká slečna. Moje dcera. To je vaše dcera? No to bych teda neřekl ani omylem. Moc mě těší. A k tomu čerstvě zasnoubená, pane. Jo, tady jste. A kdo jste vy? Já jsem slečna komorná. Jo, no to rád slyším. Tak kdo jste chci rád tu, pane? Kdo jste? Co mi chcete? Kdo vás posílá? Počkat, 3 otázky najednou, to je najednou trochu moc, ne? To je nějaký blázek. No a nebo komediant. Tak abychom se věnovali těm našim záležitostem, co? Tak ven s tím, pane. Kdo jste? Nebo si běžte po svých. Podívejte se, jestli chcete vědět jenom, kdo jsem a co jsem, já vám to řeknu 1, 2. Já jsem sluha svého pána. Starší? Tak. Tak co bude známa, slyšo? Ale kdo je ten váš pán? Jeden cizinec chtěl by vás navštívit. O těch našich záležitostech si ještě promluvíme. Jaký cizinec? Jak se jmenuje? To je složitá historie. On se jmenuje Federico Rasponi. Je z Turína. Stojí mu před domem. On přijel dostavníkem.
chtěl by vás navštívit, čeká, až se vrátím z odpovědi. Já doufám, že jsem vám řekl všecko. Nebo chcete slyšet ještě něco? Tak co, slečno? Sem pojď, sem domluv. Co to sakra chváníš? Vy chcete asi vědět, kdo jsem já? No tak, já jsem nějaký Trufaldino Batocchio, pocházím od Bergama. Kdo si ty na tom hobby záleží? Řekni mi laskavě ještě jednou, kdo je ten tvůj pán? Já jsem se musel přeslechnout. Ne, komu asi chudák hluché, jak pane zase. Já mu to zapasuju. Můj pán se jmenuje Federico Rasponi, je z Turina, přijel dostavníkem, chtěl by vás navštívit, čeká, až se vrátím s odpovědí. Doufám, že jsem vám řekl všecko, nebo chcete slyšet ještě něco? Co mi to tu vykládáš, mameluku? Pan Federico Rasponi z Turina je neboštík. Neboštík? Zaručeně neboštík, bohužel, pro něho. Že by mě můj pán mezi tím umřel. Já když jsem ho nechal stát venku před dveřma, ten byl živý a zdravý jako rybička. No to nemyslíte vážně, že je mrtvý? Smrtelně vážně. Je mrtvý, Abasta. Je mrtvý, o tom se nedá pochybovat. Tak to musela potkat nějaká velmi vážná nehoda, no ne. Tak abych zase šel. No. Jinak ode mě nechceš nic. Ano, ne, než umřel, tak co se tady s váma budu vybavovat. Stejně se jdu přesvědčit, jestli je pravda, co říkáte. Otče, kdyby to byla pravda a ten pán byl opravdu tady, tak to já si pozoufám. Ale hroupoští! No, co pak si nečetla ty dopisy? I kdyby byl živý a byl tady, tak stejně přišel pozdě. Teda pán, já se vám divím, takhle se jedná s cizincem, dělat si šouvky s cizincem. No to máte u mě, si pište, to máte u mě. Slyšíte toho Božuka? Co zas máš, co se stalo? Co se stalo? Neříkal jste, že pan Federico Rasponi je neboštík? No aha. No a je živý a zdravý. Pan Federico. Pan Federico. Rasponi. Rasponi. Sturina. Sturina. Synku. Ano, tatínku. Ty patříš do blázince. Vždy to mě přeskočilo. Madonna mia, porca bestia, e io devo forse rimanere qui disonorato se riesco a innamorarmi, vendichero questo oltraggio con la gelosia. Sa che tutto finisce per guarirsi, soltanto la morte no. A to jsem slušný. Je tady, kdo mě chtěl by vás navštívit, čeká, až se vrátím s odpovědí. Doufám, že jsem vám řekl všecko, aby vás šlak trefil, vy dětku, jede, nechci. Klid, pane Pantalone, klid, ani. Počkejte, pane Pantalone, napřed mu řekněte, ať nám sem toho svého údajného pana Rasponiho přivede. Tak, sip. A přiveď tam se to z jeho neboštíka, co vstal z mrtvých. Pojďte, jestli je neboštíka vstal z mrtvých, to já nevím. Tak dlouho se zase neznáme. Ale každopádně teď je živý a zdravý. A vy se o tom přesvědčíte na vlastní oči, protože já vám sem přivedu. A vy se zatím naučte chovat k cizincům, protože to vám teda chlapi zatím moc nejde. A vy se nebojte o těch našich věcech, my si promluvíme. Ničeho se neboj, Klariče, budeš moje, ať se děje, co se děje. Hned uvidíme, co je na tom pravdy. Tak. Třeba je to nějaký podvodník a chce mě napálit. Ale vždyť jsem vám říkal, pane Pantalone, že jsem pana Rasponiho dokonale znal. Uvidíme, co a jak. Jen co se tu objem. Pane Pantalone, zdvořilost, kterou jsem tak obdivoval ve vašich dopisech, se velice liší od způsobu, jaký mě přijímáte, když jsem tu osobně. Pošlu za vámi sluhu, aby mě ohlásil, a vy mě necháte stát za dveřmi a čekat dobré půl hodiny, než se uráčíte mě přijmout. Promiňte, prosím, ale s kým mám tu čest? Jsem Federico Rasponi. Turín. Ale to není pan Federico Rasponi z Turína, to je jeho sestra Beatrice. Tak já nevím, co bych vám na to řekl. Já vím, říkalo se, že jsem padl v souboji. Já mám spolehlivé a zaručené zprávy, že pan Federico Rasponi umřel. Vaše pochybnosti jsou naprosto oprávněné a já chápu, že musím prokázat svou totožnost. Prosím, tady jsou dopisy 4 vašich obchodních přátel. Jeden z nich je ředitelem naší banky. Ověřte si jejich pravdivost a přesvědčte se, kdo jsem? Začlo!
pro boha, Brigela, kde ten se tady be? Seč! My jsme ztraceni. Spíš ztratím život než tebe, Klariče. Příteli, vy mě připadáte nějaký povědomí? Nespomínáte na Brigelu, Kaviky a Sturína? Ale ovšem, už vás poznávám. Co děláte v Benátkách, člověče? Já tady mám hospodu. Pro boha, neprozraďte mě. Tak, já už jsem to všecko prostudoval. Prý mi ty dopisy předá pan Federico Raspony. A když jste mi je předal vy, tak zkrátka musím věřit tomu, co se tady píše. Jestli o tom ještě sebe míň pochybujete, tak tady pan Brigela mě zná. A dosvědčí vám, kdo jsem. Je to tak, pane Pantalone, já za něho ručím. No tak, když to potvrzují nejen ty dopisy, ale i pan Brigela, tak to asi bude pravda. Otče, takže ten pán je opravdu pan Federico Rasponi? Ano, ano, to je on. Jo, nešťastná, co si upočneme? Povídám, aby ses nebál, asi má. A já se tě nevzdám. Smím se zeptat, pane Pantalone, kdo je ta mladá dáma? No to je má dcera Klariče. To je ta, co jste mi ji zaslíbil? No ano, ano, právě ta, pane. To se nám to zamotalo. Dovolte, abych vám složil poklonu, slečno. Oddaná služebnice, pane. Přijímá mě nějak chladně. No, víte. No to víte, no, co se dá dělat. Ona už je taková stydlivá. A tam ten mladý pán, to bude asi nějaký příbuzný, že? A ano, ano, to je vzdálený synovec. Ha, kde pak? Žádný synovec. Já jsem snoubenec, slečný Klarič. Správně, jen se nedejte vej na svém, ale trošku opatrně, jo? Jak to? Vy, že jste snoubenec, slečný Klariče? Což pak nebyla zaslíbena mě? Jen klid! Jen klid! Jen klid! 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 Jen... Jen klid. Já vám to hnedle všecko objasním, drahý pane Federico. Já vám to hnedle. Tak. Já jsem zkrátka myslel, co? Že je to pravda s tím propíchnutím, co vás potkalo. A že jste skutečně neboštík. No a tak jsem dcerku tady panu zatím dal Silviovi. Ale to se všecko spraví. Nakonec jste přece přišel a včas a já vám veslibu. No stojím, prosím, jestli Klariči, chcete je vaše. No. No, co vám mám na to říct, pane Silvio, sám vidíte, jak se věci mají. Víte dobře, že jsem vás na to upozorňoval předem, takže na mě si stěžovat nemůžete. Ale pan Federico přece jistě nebude chtít nevěstu, která už se zasnoubila s jiným. Já nejsem tak choulostivý. Vezmu si i tak. Náramně to radní, že někdo se mě líbí. Tak to se teda pletete, pane. Přišel jste pozdě, slečna Klariče si má vzít mě a nemyslete si, že vám ji nechám. A jestli mi pan Pantalone zruší slovo, tak mu to pořádně spočítám. A vůbec, kdo by mi chtěl Klariče vzít, musí si to nejdřív vyřídit s tímto mečem. Zkrátka, přišel jste trošku pozdě, milý pane. Slečna Klariče si musí vzít mého syna. Zákon mluví jasně. Vy mojíte vore, what's your in you? Tatínku, normálně, po našem. Normálně, po našem, kdo z nich přijde, ten z nich mele. Tatínku. Klariče. A co vy, slečno nevěsto? Vy neříkáte nic? Já říkám, že jste mě přijeli jenom trápit. Co to sakra žvají? Nechte ní, pane Pantalone. Násilím bych nic nepořídil. Doufám, že si její náklonost získám časem. Prozatím si projdem účty. To je, jak víte, další důvod mé cesty do Benátek. Vyúčtování je naprosto v pořádku. V pořádku. Ukážu vám běžný účet. Hotové peníze jsou pro vás připraveny. Kdybyste cokoliv potřeboval, stačí říct. Já bych byl moc rád, kdybyste mi mohl dát takovou malou zálohu. Nechtěl jsem sebou brát peníze, abych při výměně zbytečně netratil. No já milé rád vyhovím. Já vyhovím. Jajajajaj. Bohužel tu teď zrovna není pokladník. Ale hned jak se objeví,
pošlu ho za vámi do hostů. Já budu být do toho, ale nevím. Pane? Volají vás? Kdo mě volá? Tam je boží dopuštění. Promiňte, promiňte, už musím jít. Se mnou si nedělejte starosti, pane Pantalone. Promiňte, že vás nedoprovodím. Už jdu. Jen aby z toho nebyl skandál. Co se v tom turíně vlastně přihodilo, slečno Beatrič? Probohatněši, ať mě neprozradíte. Brigello. Můj ubohý bratr je skutečně mrtvý. Zabil ho buď Florindo Aretuzzi, anebo někdo jiný kvůli Florindovi. Bůh je mi svědkem, jak bratrovi smrti želím a co jsem se kvůli němu naplakala. Jenomže všechno můj smutek mi ho nevrátí. A já se teď strašně trápím, že jsem ztratila i Florinda. Vím jenom, že se vydal do Benátek. A proto jsem se rozhodla, že pojedu za ním. A tak jsem tady. V bratrových šatech. S jeho dopisy. A s nadějí, že tu najdu svého milovaného. Stůjte při mě, drahý Brigello, a pomozte mi. Bohatě se vám odměním. No. No, to je všechno hezké, ale... Já bych strašně nerad, aby pak vyšlo, že pan Pantalone vyplatí dobré víře peníze a pak na to doplatí. To a proč doplatí? Po bratrově smrti jsem přece já, jeho právoplatná dědička. No. No? No to je pravda, ale proč mu to neřeknete rovno? Jenomže když to udělám, tak budu mít svázané ruce. Pantalone se začne hrát na mého poručníka, že tohle nejde, tamto, že se co? Nesluší. No, já musím být svobodná. Dlouho to trvat nebude, tak to se mnou vydržte. Uvidíte, že se co nevidět něco stane. Ne, stačilo. Brigello! Vy jste měl vždycky svou hlavu. Brigello! Ne! Se mnou můžete počítat. Cože? Cože? Se můžete spolehnout. Brigello! Tak pojďme k vám do hostince. A co ten váš sluha? Povídal, že na mě počká před domem. Jste ho sebrala, je to všecko vyžvaní. Najala jsem si ho cestou. No, někdy se zdá, že neumí do pěti počítat, ale na jeho věrnost si nemůžu stěžovat. Věrnost? To je moc pěkná věc, to jo. Tak pojďte, ať se o vás můžu postarat. Vidíte, co člověk neudělá z lásky? Cože? Já se z toho zblázním. Já už to nevydržím. U tohle pána se zřejmě moc nenajím. I na to málo, abych čekal věčně. Poledne odzvonili před hodinou. Mě v břiše kručí, jako kdyby byly nejmín dvě. Kdybych aspoň věděl, kde se tady ubytujeme, já ani to nevím. Jiní lidi, když přijdou do města, tak jdou hned do hostince. A můj pán, ne, ten nechá kufry v poštovní bárce a trajdá po návštěvách a na svého sluhu si ani nevzpomene. A tady to všude smrdí těma přepálenýma omastkama. To je hospoda tady, to je hospoda. Abych se tam klidně mohl skočit, zeptat, jestli tam pro mě nemají něco k snědku. Klid. Jenomže on se po mně bude schánět. No a co? Tak ať se schání, ne? Co? Sám to zeptat a je to. Co? Počkej, no ono to má háček totiž, no. Já nemám ani floka. To si dopadl, Trufaldino. To si dopadl. Já už to neunesu. Takovou váhu. Někde tady bude hostinec nebo aspoň hospoda. To už to těch pár kroků neuneseš. Nepomoc, nebo to pustím na zem. Já jsem ti říkal, že to neuneseš. Jsi moc malej, slabej, nemáš na to sílu. Nech to se. Z toho by mohlo něco kápnout. Poslyšte, pane, nepotřebujete pomoc? Nemůžu vám nějak posloužit? Pane, kdybyste byl tak laskav a pomohl mi s tímto kufrem do hostince. Do hostince? Do hostince. No to vám pomůžu rád. Počkejte, jak byste, to... Já vás podlezu, no. Jo? Kde jste? Ještě tady nahoře, ono to bude složitější, ale... Yeah, to je uleva. Staňte! Cože? Jste těžký, staňte! Já vás podlezu a pak mi to tam teprve naložte, no, teď mi to tam dejte, no. Tak.
No, už jdete tam? Ale to je moje hlava! Jak tu hlavu vyndejte, já to neponesu s vaší hlavou, proboha. Co to máš za vola, člověče? No, no, teď to teda mám, no. To je něco. No, vidíš to, jak ten si s ním umí poradit? Já jsem totiž lučenej číšník. Pomožte, pomožte! Tak. No, ne, počkejte, pane. Co chceš? No, čiče, já chci na to nošení. A kolik pak bych ti asi za těch pár kroků měl dát? Pane, já, pane, taková lecina se nedá počítat na kroky, načte platí. Co máš? No ne, počkejte, pane, račte platí. Já se nebudu rozčilovat, že? Co máš? Počkejte, pane, račte platí. Teď jsem se rozčil. Tak, tu máš! Tu máš! Můj somrák! Si o těch pár kopanců přímo koledoval. Tak pane, račte platí. Já ho zabiju. No to seš ty. Ha. Co ty seš vlastně zač? Sluha. Ha. K vašim službám. Benátčan? No Benátčan ne, ale jsem ze zdejšího kraje od Berga. Slyšte, pane, vy musíte mít za sebou hodně dlouhou cestu. Jak jste poznal? No to vám ani nebudu myslet, to. Poslyš, sloužíš teď právě u někoho? Teď právě? No. Teď právě ne. Ty nemáš pána? Jak vidíte, tak teď zrovna tady akorát nemám. No. Klid. A nechtěl bys sloužit u mě? Sloužit? U vás? No dovolte. Co dovolte? No dovolte mi to. Aspoň co budu Benátka. Tak plať. Plať. A kolik za to? Kolik chceš? Jo. Jo? No pane. Pane, jo. No, pane, podívejte, asi takhle, no. Ten pán, co jsem ho měl, co už ho nemám, tak ten mě dával dukát denně. Mlaskáte správně, bylo to měsíčně. Ale k tomu zaopatření. Tak to ti dám taky. Vážně? No, pane. Pane, jo. No, pane, podívejte se, jak se tak na vás dívám, jo? Vy byste mohl trošku přidat. Kolik pak bys chtěl? Tak 4 denně na tabák, abych to přerazil. Máš to mít? Jo, pane, s takovou jsem váš člověk. Ale já bych to chtěl vědět něco víc. To není problém, zajďte do Bergama, tam vám každý řekne, co jsem začal. Tady v Benátkách tě nezná nikdo. Ne, nikdo, jsem přijel dneska ráno. Tak, pardon. Ale jestli chcete, to není problém, já to klidně řeknu, jsem nějaký trupalný, no pan. Přijel jsem sem dneska ráno, jestli někdo chcete, a to... Prosím vás, pane, tohle už mě v životě nedělejte. Fuj. Co to je? Fuj. Kalibr, co? Tvoj. Tvoj. Tak já to s tebou zkusím. Tady máš půl zlatka. Jdi na poštu. A zeptej se, jestli tam náhodou není dopis na jméno Florindo Aretuzzi. Hej, jaký jméno? Florindo Aretuzzi. Ty otřesný. Neotřesný. Ne, že jsem otřesen. No. Tak je to nádherný jméno. No. A jestli tam něco bude, tak co? Co je? Aha. To? Wow. Jestli tam něco bude, tak to přines. Já na tebe počkám tady, jo? Jak, pane! No, přijďte. Ještě než odejdete, prosím vás.
Nemohl byste zatím objednat oběd? Ale to je výborný nápad objedná. No. Já si tě vyzkouším. Vyzkoušejte, uvidíte. To je... Jo! To je služba, co? 4 denně navíc. Když si to dobře počítám, tak je 34 za měsíc. To vůbec není pravda, že ten, co jsem ho měl předtím, že mě dával dukát, kolik on mě dával. On mě dával mizerných 10 paulů. Kolik to dneska je? To je dohromady tak dukát, to víc nebude, jo? A... Ježišmarja, to je možná dohromady dukát. Já už to teď nespočítám. No to je jedno, to je, já toho Turíňana možná už nikdy ani neuvidím, takové prcek je to a mlíko mu teče po bradě, já se bez něj klidně obejdu, klidně, já jdu na poštu a hotovo. No výborně, tak takhle na mě čekáš. Což takhle si to, to je pořád takhle na vás čekám. A proč na mě čekáš tady? A ne tam před domem, jak jsem ti přikázal. Našel jsem tě čirou náhodou. To je strašný hlad, já už jsem to musel rozchodit. Tak, abys to líp rozchodil. Tak běž k přístavišti, vyzvedni můj kufr a donesu do hostince tady pana Brigely. Kde to je? To je tady. Je tady. Ježiš, Maria, vy se chcete ubytovat a tady, proč ne někde jiný? A zajdeš na poštu, na poštu a zeptáš se, jestli tam nejsou nějaké dopisy, buď já... pro Federica Rasponiho, nebo pro Beatrici Rasponi. Sestra měla původně přijet se mnou, jenomže nakonec si to rozmyslela, třeba jí napsala nějaká kamarádka, tak se podívej, jestli není něco pro ní nebo pro mě. Co to bylo? Co to bylo? Maria, to jsem si to zavařil. Teď už pojďme k vám do hostince, ať vám můžu všechno v klidu povědět. Ale až pak, Brigelo, až pak, pojď tam. Prosím tě, dělej, běž na tu poštu a k přístavišti. Vyzvedni kufr, přines dopisy, já tady čekám. Pojď sem. Ty seš tady hostinský? Ano. Prosím tě, neměl bys... Neměl. Děkuji. Teda to je služba. Tolik sluhů. Dneska hledá pána. Já mám hned 2. To je paráda. To je teda paráda. 2 pánům nemůžu sloužit, že jo? To nejde. To... To nejde? A proč by to jako nešlo? Co? Já jsem to už někde slyšel. Sloužit 2 pánům. Pobírat 2 platy. Dostávat 2 obědy. No to by byla nádhera. Teda kdyby oni na to nepřišli, že? Protože... Oni kdyby na to přišli, jo? Tak co? Co? Oni kdyby na to přišli, tak co? No, tak jeden mě propustí, jo? A toho druhého si ponechám. No já to asi budu muset zkusit. Ne, no to za tu zkušenost stojí, si myslím, no. Kdyby to mělo třeba jeden den trvat, jo? Co, pane Bože? Myslím třeba, kdyby to trvalo 2 dny, že jo, tak co by stálo za tu zkušenost? Tak mi, pane Bože, jenom naznač, jo? Tak jenom řekni jo nebo ne, jo? Já si myslím, že to stojí za tu zkušenost, co myslíš, jo nebo ne? Co? Ježišmarja, mi něco říká, že jo. Tak já jdu na poštu pro oba 2 a děkuju ti, pane Bože. To je sluha Federica Rasponiho. Sluho? Ano, pane. Kde je tvůj pán? Můj pán? No tak ti moc krát děkuju, pane Bože. To teprve doopravdy začíná. Můj pán... On je tady někde tak rozprostřenej po hostinci. Ti za ním a řekni mu, že s ním chci mluvit. Je-li to čestný chlap, ať přijde, že tu na něho čekám. No já totiž, pane, ale byste rozuměli. Je-li, co ti povídám? Já vím, ale můj pán... Neodmlouvej, nebo bude zlé. Bude zlé, no to bude každopádně, ale...
Pane, prosím vás, promiňte, že neustále tak obtěžuju. Kterého pána mám tak zhruba zavolat? Víš, nebo tě zprázdnám! Já už jdu. Ten přivedu prvního, který mě vstoupí na cestu. Trpět vedle sebe soka, to nikdy. Jestli jednou Federico vyvázl ze sobu je živý, po druhé už to štěstí mít nebude. Buď to se vzdá jakéhokoliv nároku na Clariči, nebo bude mít co dělat se mnou. Demon! Co mi chce, já ho vůbec neznám. Já nevím. Třeba vám ho přišel přebrousit. Já jdu na to poštu. Já tady na ty vaše debaty vůbec nejsem stavěný. Pane, držte se, jsem s vámi! Pane, vy jste si přál se mnou mluvit? Já? Nemám to potěšení vás znát, pane. Ale můj sluha, ten, který právě teď odešel, mi říkal, že jste se velmi výhružně a důrazně domáhal mé přítomnosti. A, tak to mi špatně rozuměl. Řekl jsem mu, že chci mluvit s jeho pánem. No tak tedy mluvte, já jsem jeho pán. Ví, že jste jeho pán? Ano, slouží u mě. V tom případě promiňte, buď to je váš sluha podobný jinému sluhovi, kterého jsem viděl dnes ráno, nebo slouží u někoho jiného. Vyloučeno, slouží u mě. Když je to tak, prosím ještě jednou za prominutí. Nic se nestalo. Zmílená neplatí. Vy jste tu cizí, pane? Jsem Turíňan, pane. K vašim službám. A to je náhoda. Ten, co jsem si měl to řízení, je taky z Turína. No tak jestli je to krajem, tak ho budu znát. A jestli vám ublížil, postarám se, aby se vám dostalo zadosti učinit. Znáte nějakého Federica Rasponi? Federico Rasponi, tak toho jsem bohužel znal až příliš dobře. Tak ten se mě právě snaží připravit o nevěstu, která mi dnes ráno dala slovo. Milí příteli, můžete být naprosto klidný. Federico Rasponi vás o nevěstu připravit nemůže. Jak ta? Neboť je nebož. Ha, to jsme si právě mysleli všichni. Ale on se vám dneska ráno objevil tady. Ne, tady. V Benátkách. Živý a zdravý. Dovedete si představit moje zoufalství, moje stěšení, pane. Já žasnu, pane. A jak jsem teprve žasl, já? Ujišťuji vás, že Federico Rasponi je mrtvý. Ujišťuji vás, že Federico Rasponi je živý. Jasně, si se nemýlíte. Otec mé nevěsty, pan Pantalone de Bisogno, si podnikl všechny možné kroky, aby se ujistil, že to je skutečně on. A takže on v tom souboji nezahynul, jak si všichni mysleli? Ano, pane, buď to on, nebo já. Jeden z nás dvou se musí rozloučit s láskou ke Clariči, nebo se životem. Takže Federico je v Benátkách. Proto jsem musel odjet z Turína, abych se s ním setkal tady. Pane, divím se, že jste se s ním ještě nesetkal, když se ubytoval v tomto hostinci. Ne, ještě jsem ho neviděl. Prosím vás, kdybyste ho nahodu potkal, řekněte mu, ať ve svém vlastním zájmu pustí tu svatbu z hlavy. Já si jmenuji Silvio Lombardi. Prosím, přeslechl jsem vaše ctěné jméno. Přece se neprozradím, že? Orlando Ardendi. Bylo mi ctí, pane Ardendi. Teď jsem ho probod skrz na skrz! Co pak ho ta rána nezabila? Sám jsem viděl, jak leží v kaluži krve. Slyšel jsem, co se říká po městě, že je na dobro mrtvý. Třeba můj kort nezasadil smrtelnou ránu. V takovém rozčilení se člověk snadno zmýlí, bodne jinam. Naše nepřátelství bylo všeobecně známo. A já jsem věděl, že jeho smrt přišel o mě, tak jsem hned po souboji utekl z Turína, aniž jsem se přesvědčil, jak se věci mají. Jestli je ale Federico v Benátkách. Já musím okamžitě do Turína. Ke své milované Beatriči. Jistě se souží a trápí se, že nejsem u ní. Míli mi, pojď. Tak. Ty jsi to neuměla, už to začínáš po mě. Tak, je on ještě krok doleva. Tak, dobrý. To je ten můj druhej pán, schovej se za rohem, já tam za chvilku přijdu. Šako znám, běž, počkej. Pane! Kurvalina! Chceš se do Turína? Kdy? Teď hned! Bez oběda! No tak se naobědváme a pojedeme. No proto, já si to přijídle promyslím a pak si to řeknu. Dobře, jsi na poště? To víte, že? Bylo tam něco pro mě? To víte, že tam bylo. Tak mi to dej. Tady to máte a... Ježiši Krista!
No ty jsem v pěkný troubě. Já neumím číst. Já nevím, který patří jednomu a který druhýmu. Rufaldi, no ty dopisy. Jo, ty dopisy, já už to třídím, ale... Co děláš? No, dopisy, vy si myslíte, jak je to jednoduchý, nevac? To je strašně složitý. Já jsem šel, teď cestou jsem potkal kamaráda, ještě v Bergamu jsme spolu kdysi sloužili, on mě říká, kam jdeš? Já říkám, já jdu na poštu. A on říká, tak se tam podívej, jestli tam neleží jeden dopis pro mýho pána. A teď já jsem se vám tam podíval, jo? A on vám tam ležel. No. Co? No ne, ten pán, ten dopis, jo. Já jsem ho vzal, teď jsem ho takhle zařadil mezi ty vaše dopisy. A jestli si teď myslíte, že já poznám, který patří jednomu a který druhýmu, tak já to teda nepoznám ani o mě. Trufaldi, no, ukaž mi ty dopisy. Takhle to nějak vypadá. Já si je vezmu, vyberu si ty své a ten tvůj ti vrátím. Jo. Co? To jo. No. Povíte, co by člověk dneska neudělal pro svého nejlepšího kamaráda? No, a ten je tvůj. Jo, ten byl můj. Ne, počkej! Dopis pro Beatrice Rasponi. No, už to začíná. Beatrice Rasponi! Bernardia! Jste už asi, pane, našel ten, co patří kamarádovi, že? Trufaldi, no. Kdo je ten tvůj kamarád? Sluha, takový packal. Pasquale se jmenuje. Jak se jmenuje jeho pán? To nevím. Trufaldino! Nevím. Když tě ten tvůj kamarád poslal na poštu pro dopisy jeho pána, tak ti taky musel říct, jak se ten pán jmenuje. Jasně. A jak se jmenuje? Se nám to ale teda zaplítá, co? No právě. Jak se jmenuje? Právě jak on se jmenuje, že? Teď jak on se jmenuje, no. Jestli já jsem to zapomněl, nebo co? Co? Vám je to napsal na papír. Trudnicu, to je ono, kde je ten papír? Kde je ten papír? Kde je ten papír? Ten papírek, to já nevím, co může být. Zase? To může být různě. Papírek. Jestli já jsem ho nezapomněl na té poště. Já se z toho snad zblázním. Co já to si myslíš, že já to? Pane bože, nej, ať se z toho vymotám. Trufaldi, no. Kde bydlí ten tvůj kamarád? Co je? Já nevím. Já to nevím, nevím, nevím. Jak máš dát ten dopis? Na náměstí. Cože? No. No jo. Jo? No na, no, na, no, na. No na co? No, nechali to. No na, na, na. Na já ne, on říkal, že se sejdeme na tom, na náměstí, jak jsou tam ti, no, no co? Holuby. No, no. A dělají tam. Ale na. Co si o tom má myslet? Teda, jestli z toho se vymotám, tak to bude naprosto... Ale tak... Pane! Co? Mně to teď napadlo. No. Já se pokusím to packala najít. Trufaldino, to je nápad! Dejte mi holem ten dopis. Stůjte tady, dívejte se mi tam, jo? Stůjte nehnutě. Stojte teda nádherně. Já se vám do toho nechci nějak vkládat. No, stojte opravdu grandiózně, ale přece jenom, kdyby náhodou, nedej bože, šla kolem bouřka, tak si to dejte takhle.
ten dopis? Já si totiž ten dopis přečtu. Jeden nápad! No jo! No jo, teď když si to přečtete, budeme vědět, no. Že vás to nenapadne hned. Že vás to nenapadne. Ne! Ne, proboha, ne! To nemůžete číst ten cizí dopis! No. To nemůžete ani otvírat! Víte, jaký jsou na to dneska tresty! A já si ho otevřu! Ten dopis na celé kdo je mi hodně blízký, tak já nebudu mít špatné svědomí a klidně ho otevřu. Vážená slečno, o vašem odjezdu z města se mluví po celém okolí, ale každý chápe, že jste se rozhodla jet za panem Florindem. Ježišmarja, co to s ním dělá? No, soudu se donesl, že jste utekla. V mužském přestrojení. A tak dělají, co mohou, ale já zase mi za ty neposílám. Bolem Benátek Janova, Benátek služebník. Tonino de la Duira. To jsou manýry číst cizí dopisy. Co to čtu? Cizí dopis. Rozumím tomu dobře? Já právě nevím, jestli tomu rozumíte dobře. Beatrice odjela z Turína do Benátek. V mužském přestroji. Inkognito. To znamená, že mě Beatrice pořád ještě miluje. A Bůh a já Beatrice v Benátkách najdu a... Trubarino! Jdi! A najdi toho svého paskvala. To není můj paskval. Zeptej se, kdo je jeho pán. Jestli je to muž nebo žena. Co je? To je vám jako jedno, jo? Já se vám oběma náležitě od něco. To zas nechte toho! Já vím dobře, o čem mluvíte. Radši mi dejte ten dopis. Na stole, já na tebe. Mě to dáte takhle rozlepený, nebo co? Ty si něco vymyslíš, letěl poštovní holub, měl hrát, no, ty už jsi. A do toho Turína spolu nepojedeme. Ne, teď už ne a nezdržuj se a najdi toho svého paskvala. Koho? Pasquale, muž nebo žena? Ježišmarja, mě to v tom fofu. No! Beatrice v Benátkách. Federico v Benátkách. Jestli ji najde, bude zle. Musí mi najít dřív, stůj, co stůj. Stůj, a to jsem si oddechl. S tímhle člověkem jed do Turína. Ještě odevzdám ten dopis a jdu od toho. A jak to mám jako odevzdat, tenhle ten dopis? To mám jako přijít a říct, pane, přišel vám dopis? Ten mi mě hnal, to musím nějak poskládat a musím to poslepovat, teď nemám lepidlo. Měl bych to zapečetit, tu pečeť mi roztrhal na cimpr campr. Bych to aspoň uměl pečetit, jak to pečetívala moje babička, že jo. Ta to pečetila vždycky rozvíkaným chlebem, taky to drželo. No drželo, no, nemám chleba, no. Pečetit to stejně neumím. To ale není špatný nápad. Prosím vás, nemáte někdo u sebe kousek chleba? Já bych to jenom zapečetil a hned bych vám to zase vrátil. Nemáte někdo, prosím vás, u sebe kousek chleba? Tam ve vyšších vrstvách neměl by někdo. Kousíček jenom. To už ani ve vyšších vrstvách není chleba. Tady lůza z toho má radost. Já vám něco řeknu, bez chleba nelze žít. No, podívejte se, já svůj kousek chleba mám. To je moje železná zásoba na nejhorší časy. Jak je vidět, je to tady. Jak to ta babička dělávala. Ona vždycky takhle vzala kuličku, teď to vložila do úst. No a žvíkala, čím se dal. Jo. Takhle ona to... No, jenže ona to nepolkla. No nic, já to jdu po druhý. Zase kuličku.
vložím do úst. Takhle ona to dělala. A je to tam zase, no. Ono si to najde, tu cestu, no. Já jsem od rána neměl nic v žaludku. No nic, musím to zalepit, já to zalepit musím. Do třetice, všeho dobrýho. Tohle to schovám, ať mě to neprovokuje. A teď už to udělám. Teď to dokážu. Dokážu to. Nedokážeš, nedokážeš, nech to. To víš, že to dokážu. Už to zvládám. Nezvládáš, nezvládáš, ale zvládnu to. Už to mám. To skoro mám. Ty to nesmím polknout. Nesmím. Nepískej, proboha. Honem, než na to dostanu chuť, nahňácám to na to. To bylo furt řeči, že to nebude držet a ono to drží. Pane Bože, já ti děkuju. Miluji, proč mě letáš, kam to nosíš? Kam to mám zane? Je to do hostince. Kdo mi to zaplatí? To je můj kufr. Ano, ano, pane, to je váš kufr. Odnes mi ho do pokoje. Který to je? Zeptej se po domka. Mám dostat 30 kroků. Já ti to dám potom. Jinak, že bych s tím praštil rovnou tady na ulici. Milini. Člověče, tobě už jde i ten nosický krok. Ty vypadáš, jak kdyby ses to neučil 30 roků, milini. Kroci, teda ty jedeš, no. To jsou somráci ti nosiči, co? Byl jsi na poště? Byl. A bylo tam něco pro mě? Bylo tam, byl tam dopis pro vaši sestru, ale řeknu vám teda, pane, rovnou, je divnej. Trufalíno jsem s ním. Trufalíno, ten dopis byl otevřený. Ježiši Kres. No to mě ani neříkej. No někdo ho otevřel a pak ho oblemcal chlebem. Oblemcal chlebem. Jo, tebě to napadlo, to udělali to zřídili ti zřízenci na poště. Tam jsou jich mračná, oni tam sedí a razitkujou, svačí u toho flákl to razitku do chleba a na dopis. Takže ty nevíš, kdo ten dopis otevřel. Já jsem takhle osobně neznal. Trufalíno, vyklop to. Jak to? No, vyklop to. Ježišmarja, obě kuličky. Vyklop to a rychle. Já jsem je tam tak pomalu dostal. Trufalíno, vyklop to a rychle. Kdo ten dopis otevřel? Jo, vy myslíte, jako kdo otevřel dopis, aby vám řekl? No ano! Ježišmarja, já jsem se bál o kuličky. No nic, já vám vyklopím. Ne, ty mi to vyklopíš hezky rychle. Hezky rychle. Vy si myslíte, jak je to jednoduchý na ty poště, nebo co tam je to strašně složitý? Tam nejsou dopisy jenom pro mě a pro vás. Tam jsou dopisy pro všechny lidi. Jenomže já na rozdíl od vás neumím číst, takže jsem já omylem místo toho svýho dopisu otevřel ten váš a to je všecko a máte to vyklopený rychle. No, no, tak jestli to opravdu bylo takhle, tak se nestalo nic hrozného. No, jestli se nestalo nic hrozného, tak to bylo takhle. Čeco, víš, co v něm je? Ano, če. Cože? No ne, če. Kdo by to přečet, takový salát. Neviděl ho nikdo? No viděl. Cože? Neviděl. Neviděl. Já doufám, že ne, že to bych teda nerada. Doufám, že mi to prošlo. Sakra, ten pantalon je nikde a já už ty peníze nutně potřebuju. Trufalíno. Ano, pane. Já si teď zajím za pane pantalone. Uch, šťastnou cestu. Tady máš klíč. Co? Otevři můj kufr a nech mi vyvětrat šaty. Polejte. Až se vrátím, tak se budeme najíst. Je, pane. No to šlo jako po másle. A on mě ještě dal klíč, abych mu proluftoval kufr. No ten ti proluftuju, že ho nepoznám. Poslíš, je tvůj pán doma? Kluček jsem se, lek není. A nevíš, kde je? Nevím. A vrátí se k obědu? No to doufám. Tady si vezmi ten měšec a dej mu ho, až přijde. Já nemám čas na něho čekat, já mám moc práce.
je v něm 100 dukátů. Jsem v životě ani neslyšel na to ždržel. On mě ani neřekl, kterýmu pánovi to mám dát. Ha! Našel jsi už toho Paskvala. To není Paskvale, to je měšec. No, jestli tady našel chlap, dal mě měšec a mě 100 dukátů. 100 dukátů? Co s nimi? Právě, pane, ruku na srdce, nečekáte náhodou nějaký prachy? Čekám, vypsal jsem směnku jednomu obchodníkovi, ale 100 dukátů. Tak to jsou oni? No. No. Trufalino, co říkal ten pán, když ti dával ty peníze? Právě on říkal, abych to dal svému pánovi, tím mě tak zmátl. No, tak to asi patří mně. Protože já jsem tvůj pán. Co se tak blbě ptáš? Ty totiž nevíš, že mám ještě jednoho pána, Sturina. Nevím, jak bych mu to vysvětloval, teď by to nepochopil. Jo? Ty opravdu nevíš, kdo to byl? No, byl mě povědomej, ale... No tak to byl ten můj obchodník. No určitě. No. Nezapomeň na Paskvala. No, víte, že jo. Na koho? Jo, na Paskvala. Krupci, já si na toho chlapa nezvyknu. Pane bože, dej, ať se ty peníze dostaly na tu správnou adresu. Vezmeš pana Federika a pasta. Dal jsem mu slovo a já nemluvím do větru. Vy jste hlava rodiny, otče. A já vás musím poslouchat, ale tohle je s odpuštěním tyranie. Když si pan Federico o tebe řekl, tak jsem ti to oznámil. Ty ses ale ani slovem neozvala, že ho nechceš. Měla jsi to říct tehdy, teď už je pozdě. Mlčela jsem z poslušnosti a z úcty k vám. Tak teď z poslušnosti a úcty mrčná. Nemůžu, tatínku. Ne? A proč, pane? Nevezmu si pana Federika za nic na světě. To se ti tak hrozně nelíbí. Já ho prostě nenávidím. Aha. A co když ti poradím, jak to udělat, aby se ti líbil? No tak to jsem zvědavá, jak. Pust z hlavy pana Silvia a uvidíš, jak se ti pan Federico zalíbí. Na to mám Silvia už příliš ráda, abyste mou lásku svým požehnáním ještě posílil. Klariče, ty musíš udělat znouzec. Bost. Lásce se nedá poručit. Ale zkus to. Vy to musí, tak co? Pane! Pane! Je to pan Federico a chtěl by s váma mluvit. A ať dál, že nechám prosit. Bože, to je trápení! Slečno! Co bolíte? To jste si nevšimli, jak je ten prcek fešák? Kdybych takový štěstí měla, já tak bych panečku neplakala. Skákala bych do stromu radostí. Skákala by radostí, dcerunko. Dcerunko, nech toho, ať tě pan Federico nevidí uplákáno. A stejně mi pukne srdce. I nepukne, dcerunko. Má poklona, pane Pantalone. Kláním se, pane Federico. Pane Pantalone. Pane Federico, dostal jste už těch 100 dukátů. Já? Nedostal. Vy nedostal. Já nedostal. Já všechny dal je vašemu sluhovi a vy nedostal. Ale to je v pořádku, pane Pantalone, určitě mi je dá, až se vrátím. Já jsem se s ním jenom minul. Co pak se stalo, slečně Klariči, že pláče? Musíte s ním mít trpělivost, pane Federico. Trpělivost. To ta zpráva, že jste byl propíchnut. Ale to se časem spraví. Víte co, pane Pantalone? Ne. Nechte mě s ní chvíli o samotě.
Pozor. Pokusím se jí trochu utěšit. Do toho, pane Federico, do toho já jdu a za chvilku se vrátím. Do toho. Seru, pojď, pojď. Pane Federico, ale musí se vyzkoušet všecko. Všecko? Cerko, já jdu a za chvilku jsem tu. Zatím dělej společnost tady, panu Ženichovi. A buď rozumná. Slečno! Jděte pryč a neobtěžujte mě! Cože jste ke svému nastávajícímu tak přísná? Jestli mě k té svatbě přece jenom donutí, dostanete jen mou ruku, srdce nikdy. Kdybyste mě znala, tak byste to neříkala. Znám vás až dost, zničil jste mi život. Jenomže já vím, jak vás utěšit. No tak to se pletete, protože mě může utěšit jedině Silvio. No tak takovou útěchu tu vám dát nemůžu, ale můžu přispět k vašemu štěstí. Mě je té chudinky opravdu líto. Slečno, kroučka. Já vám musím svěřit jedno tajemství. Radši mi jej nesvěřujte, neslibuji vám, že si je nechám pro sebe. Ale nebuďte tak zlá, vždyť já vám opravdu chci pomoct. Hleda, tak do hrobu. Mýlíte se a já vám to dokážu. Řeknu vám to na rovinu. Vy nechcete mě a já zase nevím, k čemu byste mi byla dobrá vy. Vždyť vám pořád říkám, že vím, jak vás utěšit. No jenom jestli nelžete. Ne, slečno, já mluvím pravdu a se srdcem na dlaní. A jestli mi teď slíbíte, že to mé tajemství nikomu, ale nikomu nepovíte, tak vám řeknu něco, co vás uklidní na dobro. Dobře, přísahám, že budu mlčet skoro jako hrob. Já nejsem Federico Rasponi, ale jeho sestra Beatrice. Cože? Vy jste žena? No ano, žena. A teď posuďte sama, jak vážně jsem to mohla s tou svatbou myslet. A co se tedy stalo s vaším bratrem, který skutečně zemřel? Na ránu kordem pod žebra, vinu za jeho smrt. Dávají mému snoubenci, za kterým jsem se v tomto přestrojení vypravila. Při posvátných zákonech přátelství a lásky vás teď zapřísahám, Klariče. Pro Boha, neprozraďte mě. A dovolíte, abych Silviovi řekla pravdu. Ne, to vám výslovně zakazuju. Dobře, tak mu nic nepovím. Vidíte, jak vám důvěřuju. A já vám znovu přísahám, že budu mlčet úplně jako hrob. Já vám taky slibuju přátelství až na hrob. Klariče, podejte mi ruku. No, ale tak to bych nerada. Sakra. Vy si pořád ještě myslíte, že nejsem žena? No. Já vám to milé ráda dokážu. Ale teď už musím jít, Klariče. Podáte mi ruku na znamení věrného přátelství. Tady je má ruka. Vidíte, že vám věřím. Ani komu, ani mu. Ani mu, ani mu, ani mu. Sláva, sláva, sláva. Vidíš, dcerko, jak rychle si obrátila. No, teď říkám, že vám to pantalo, než dokážu utěšit. Tady, pane Federico, vy jste úplný kouzelník. Dokázal jste za pár minut víc, než bych já dokázal za několik let. Tak jeď. A teď honem svatbu. Ale pane pantalone, ne, já si myslím, že bychom si napřed měli projít účty. Účty? A stávat záležitosti. Všechno bude, ale teď se seberu a jdu to říct panu Silvi. Ale to snad si nechci říct oba. Žádné, ale s tím už je konec, děti. Děti, už jste muž a žena, večer se na všem dohodneme. No, tak vidíte, slečno Beatrice, teď jsem se dostala z bláta do louže. Ale ne, no. Tak když na světě se může stát úplně všechno, jenom jedno ne, no, abych si vás vzala. No. Uvidíte, že potom všem pláči a nářku bude vaše štěstí o to větší. Jak mám doufat ve štěstí, když je všude kolem samá starost? Nadarmo se neříká, život je větší naděje, málo je v něm radosti, za to hodně starostí. Dejte mi už pokoj,
ty, na co se tě ptá. Já jsem vzteky bez sebe. Proč jsi přišel na dvůr pana Pantalona? Protože chci, aby mi buď dostal v daném slovu, nebo mi poskytl zadosti učinění za tu strašnou urážku. Ale takovou věc se nehodí vyřizovat jeho vlastním domě. Necháváš se strhnout hněvem a děláš hlouposti. Za to, jak se k nám choval, nezaslouží žádné ohledy. To je sice pravda, ale proto se ještě nesmíš ukvapovat. Nech to na mě, Silvio. Počkej, já s tím promluvím já sám, třeba si mi podaří objasnit mu, co je jeho povinnost. Běž někam stranou, počkej na mě, ale hlavně jdi pryč z tohoto dvora, ať tady neděláme scény! Ale, tatínku, já musím! Synáčku, já tě prosím, abys mě poslechl. Tak dobře, poslechnu vás, počkám na vás u lékárníka. Jo, počkej. Ale jestli pan Pantalon nebude trvat na svém, tak bude mít co dělat se mnou! Jo. Chudák luk, mě jeho líto. Jestli pan Pantalone neměl jistotu, že ten neboštík po smrti neměl mu nic slibovat, tak bych byl rád, kdyby se uklidnil nebo v tom vzteku provede ještě nějakou blbost. Co tak pan doktor o mě pohledává? Klaním se vám, pane Pantalone. Má úcta, pane doktore. Já právě jsem na cestě za vámi a za vaším synem. Ano, potrvně jste nás chtěl vyhledat, abyste nás ujistil, že si slečna Klariče vezme Silvia, že? Já jsem vám jenom chtěl říct. Ne, nemusíte mi nic vysvětlovat, zcela chápu vaši situaci. Odpusťme si, co jsme si, vždyť jsme staří přátelé. Ale když uvážíte, že jsem dal panu Federigovi slovo... Ale jak víte, v manželství platí konsenzus et non concubitus facit virum. Normálně po našem. Souhlas, nikoli soulož, činí muže manželem. No. Já latinsky neumím. Prostě dcery se nemají do manželství nutit. Já jsem vám jenom chtěl říct, že ta vaše učenost je tuze krásná a užitečná, ale v tomhle případě je k ničemu. Moje dcera proti tomu nic nemá, tak o co jde? Je mi líto, že to tak dopadlo, ale nedá se nic dělat. Vaší dceři se nedivím, ale vám se divím, že jste se ke mně zachoval tak hanebně. Jestli jste neměl naprostou jistotu, že je pan Federico po smrti, neměl jste slibovat svou dceru mému synovi. A když už jste mu ji slíbil, musíte mu v tom slově dostát, a to za každou cenu. Zpráva o první pana Federica je dostatečný vysvětlení, protože jste později své původní rozhodnutí změnil. To by vám nemohl vyčítat ani pan Federico, ani po vás žádat zadosti učinění. Svatební smlouva, kterou dnes ráno koram testibus uzavřeli slečna Klariče a můj syn, nemůže být zrušena půdním slovem, které jste dal někomu jinému. Na základě právních nároků svého syna bych mohl zneužít uzavření jakékoliv nové slovy a donutit vaši dceru, aby si ho vzala. Ale stydil bych se mít v domě snad už tak mizernou reputací. A cenu člověka tak věrolomného, jako jste vy, pane Pantalone. Ujenomte si, co jste mě učinil. Ujenomte si, co jste učinil celé rodině Lombardy. Ale ten den přijde a vy mi to zaplatíte. Ano, ten den přijde. Omíjá ten kus habel. Tak a teď ti to nepřeložím, tak. Jděte, ať vás nemusím vyhazovat. Z těch vašich řečí si nic nedělám. A strach z vás taky nemám. Jedna rodina Rasoni vydá za 100 takových, jako je rodina Lombardi. Jediného syna s takovým jenem jako Federico, abys pohledal. Vezmou se a basta. Je tu další. Stalo se vzteky zrovna kouří. Slyšel jsem od otce nějaké divné zvěsti. To má být pravda. Když to říkal váš pan otec, tak to asi pravda bude. Takže svatba slečny Klariče s panem Federíkem je hotová věc. Ano, pane, hotová a dohodnutá. Jenom se divím, že si troufáte říct mi to do očí. Člověk, který nedrží slovo, to vám není hanba? Tak to se mnou mluvíte, pane. Tohle je úcta ke stáří? Takhle se jedná s váženým občanem? K lidem jako já se máte chovat úctivě. Ale ví Bůh, že jsem vás nechtěl nikterak urazit, pane Pantalone. Nechtěl. Ne. Pomoc. Zabrajte mě. Buďte tak hodný, milý. Zrovna s tebou si to rád rozdám. Tady jsem a čekám. Teď jsem pěkný kaši. No jen pojďte! Vy mi stát nenačíte! Takových soubojů jsem už měl ve skonce! Kvůli vám,
Mariče. Daruji tady Silviovi život. A vy zase na oblátku. Samé milosrdenství. Dodržte svou přísahu, ano. Čau. Nestalo se ti nic, miláčku? Já, že jsem tvůj miláček. Zhrzený milenec, zrazený snoubenec a miláček. Ne, Silvio, ty výčitky si nezasloužím. Kdybych tě nemilovala, nebyla bych utíkala ti zachránit život. Neprosím se o život, za který bych měl děkovat takové nevděčnici. Ale vždyť já tě miluji z celého srdce. A já tě z celé duše nenávidím. Jestli se mnou neusmíříš, tak umřu. Radši bych tě viděl mrtvou než nevěrnou. No prosím, tak tuhle radost ti klidně můžu udělat. Jau. Správně, ten kot by mohl pomstit mou hantu. Ty jsi tak bezcitný ke své Klariči? To jsem se naučil od tebe! Takže ty opravdu chceš mou smrt? Já sám už nevím, co chci! Tak já ti mile ráda vyhovím. Na dost! No. Co to vyvádíte? Aha. To jste tak krutý, že byste jí klidně nechal umřít? Jste vy vůbec člověk? Spíš pařez! Jenom se na pána podívejte. Tak pro tuhle nulu byste se chtěla zamodlovat, slečnoc. Na to jste až příliš dobrá, že vás nechce. Kdo vás nechce, ten si vás nezaslouží. Já se jde podnout! Rabiát jeden! Dobře, dobře. Mužský jde jako máku. Do večera vám jich seženu na každý prst. Třeba 20, to vám slibuju. Ty nevděčníku, nechal bys mě klidně umřít a ani by si nevzdechl. Však já stejně umřu, umřu a ty budeš mít pokoj. Ale počkej, jednou přijdeš na to, že jsem byla nevinná a budeš naříkat nad svým neštěstím a nad tím, jaký jsi byl ke mně krutý a bezcitný. Náhodou držela kort pěkně daleko od těla. Houby daleko, takovýhle kousek a byl v ní. Vy ženské tomu tak rozumíte. Co to vy chlapi, vy se vyznáte ve všem, že jo? Nadarmo se neříká, když dva dělají to též, není to to též. O ženských se tvrdí, že jsou nevěrné, ale kam se hrabou na mužské? Kdybych já měla co rozhodovat, tak bych nařídila, aby každý nevěrník nosil v ruce větev. A víte, jak by to potom u nás vypadalo? Ne. Jako v pralese. Pane, Klariče je mi nevěrná. A to s tou sebevraždou, to byla jenom taková finta, abych se nad ní slitoval. Ale i když už mě osud jednou zavál k nohám mého soka, myšlenky na pomstu se stejně nevzdám. Nikdy! Zabiju toho ničemu. A až Klariče uvidí jeho mrtvolu, pak teprve pochopí, kam taková zrada vede. Já nemám smůlu, tak nikdo. Dva pány mám, k obědu nepřišel ještě ani jeden. Potom přijdou oba dva najednou. Já oba dva najednou obsluhovat nezvládnu. Všecko to praskne, bude to na mě. O, jeden je tady, výborný. Našel jsi už paskvala? Paskvala, jsme říkali, že budeme hledat až po obědě. No já se nemůžu dočkat. Tak jste měl přijít dřív k obědu. Nemám chuť. Nemá chuť? Co se to zblázním? No nerozumím, jestli je Beatrice v Benátkách. Vy si taky objednáte něco k jídlu, necháte to tam stát, teď to vystydne, nic to nebude. Půjdu na poštu, tam se aspoň něco dozvím. Kam zase jdete? Na poštu. Vy nevíte, že tady u nás v Benátkách se jíst musí, kdo nejí, ten může vážně onemocnět? Jo. Když to nestihnu k obědu, tak budu večeřet. Bude večeřet. A jestli chceš, tak se najet. No to budu muset. Vy jste, kdy chcete, vy jste pán. Tohle tát sebou nebudu na... Tady máš klíč od kufru, dej mi to tam. Počkejte, já to hodím nahoru a klíč vám hned přinesu. Nezdržuj se, pokud to nesilu k obědu, přijď na náměstí. Nezapomeň na paspala. Jo, na koho?
Jo, na paskvala, tak kluci, já se na toho chlapa nezvyknu. Aspoň, že mě můj pán dovolil se najíst, takovou se shodneme, já totiž na postění nejsem stavěný, hodím to nahoru a... Truchanino! Dál ti pan Pantalone, měše cestu Dukáty! No, dál. No, tak proč si mi ho neodevzdal? A on patří vám? Co ti řekl, když ti ho dával? No právě, on mě říkal, abych to dal svému pánovi. No, a kdo je tvůj pán? No, vy přece. Tak proč se ptáš, jestli mi patří? Já jsem vás jenom zkoušel. Peníze jsou všecky. Určitě. Já si je pak přepočítám. Teda to bylo ochlup tohle. Teď jsou peníze na správné adrese. Ale co řekne ten druhej? No co by říkal, no peníze mu nepatří, tak co si bude... Truhalino! Hostinský je doma? Hostinský je doma. Tak mu řekni, že budu mít k obědu hosta. No. Ať připraví ještě něco navíc. A co byste si tak přál? Já nevím, obědej takových 5-6 chodů. Ale ať si pochutnáme, ano? A to necháte výběr na mě? Samozřejmě. A koukej se vytáhno. Já teď zajdu za panem Pantalonem, nebo za rohem, až se vrátím, ať je všechno přichystám. To budete koukat, jak tady to bude klapat. Truhalino, tenhle papír sebou tahat nebudu. Schovej mi ho do kufru. Už jako by tam byl. Ale pozor! Je to směnka na 4000 dukátů. Směnka na 4000 dukátů. Nezapomeň na paskvala. Paskvala, nezapomeň. No, Truhalino, prosím tě, dej pozor na tu směnku. Na tu směnku, dej pozor. Nezapomeň na paskvala. Na paskvala, na paskvala. Truhalino, 4000 dukátů. 4000 dukátů. Paskvala, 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 paskvala. A co máš dát pozor? Paskvala, paskvala, paskvala. Směnka, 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 paskvala, směnka. Já se z toho zblázním. Já si uložím směnku na paskvala, hlavně, aby mě na to pokoj nepřišel. Co to plácám? Ne, tím se teď nebudu zdržovat. Já se teď musím hlavně vytáhnout, protože to je poprvé, možná taky naposled, co mě můj pán svěřil, abych mu sestavil jídelní lístek. Já mu teď musím ukázat, že se v tom vyznám. A teď jak mu to mám ukázat, když se v tom vůbec nevyznám? Číšník! Číšníku, pacem! Pacem! Co mě lekáš, milý, jsi číšník nebo... No ty jedeš teda, ty jedeš, milý. Prosím tě, buďte laskav, zavolej mi pana Brigilu, potřebuji s ním nutně mluvit. Jo, milý, při takovém nobl obědě ani nezáleží na tom, kolik toho je, ale jak se to naservíruje, že? Co? Prosím tě, běž, tam to chrastí destane. Takový dobře prostřený stůl, to vydá víc než fura jídel. Pane Brigo, jdete jako na zavolanou, prosím vás, můj pán si pozval na oběd kamaráda, potřebuju, abyste toho navařili. Děkuju. Tak, to bychom měli. Teď, já si musím... Ježmarja, to sebou ale musíte hodit, víte? No, všecko, aby tady člověk... Jestli on tam má všecko? Máte vůbec v té kuchyni všecko, co k tomu vaření potřebujete? Já vám do půl hodinky připravím takovou hostinu, jakou si budete přát. Co to bude? Tak pro dva hosty dáváme 2x4 chodech pro každého. Bude to tak dobře? Můj pán říká 5 nebo 6, když jich bude 6 nebo 8, to nehraje roli. Ale co to bude? Tak pro začátek polévka. Polívka. Smažená ryba. Ryba. Hovězí. Hovězí. A frikando. Co? To neznám. Ty 3 znám a to 4. neznám. Nevím, to frikando. Frikando to je francouzské jídlo. Francouzský. Něco jako zadělávané telecí. To je pravá delikatesa. Co to? Delikatesa. Jo, to z lesa tam dejte taky. A prosím. Pane Brigelo, a bude ještě něco potom? Potom bude pečínka. Vy umíte udělat pečínku. Ano.
To vezmu kachmín, očistím, hlavu, krk, křídla a nohy odseknu, vykuchám, vypláchnu, uvnitř a na povrchu posolím, posypu kmínem a svážu. Místo kmínu se dá použít majoránka, to je podle chuti. Pak si vedle na pekáči rozpustím tuk, vložím do něj kachnu prsičky dolů, dám do horké trouby a zvolna peču. Když je kachna na chřbeti dost opečená, tak ji obrátím o pruce do péka. Kachnu, peču asi tak hodinu. Pak si ji vyndám, dám si ji na prkenko a podélným ze zemí rozdělím tak, aby na jedné straně zůstala celá páteřní kost. Tu pak odseknu na jednu. Pak si půlky kachny položím a příčnými řezy ty rozdělím na 3 až 4 části. To je podle velikosti kachny. Pak díly kachny složím do dvou původních kůlek tak, že je vedle sebe nakladu na oválnou mísu, ozdobím hlávkovým salátem a rajčaty. A to je skvělá pečínka. Von a ještě udělám salát. Salát ještě do misky dám květák rozdělený na růžičky. No. Na kostičky nakrájené fazolové lusky. No nekeseš. Jemné lupičky nakrájené brambory. Směs osolím, opepřím a dobře promíchám. Na závěr lehce vmíchám 22 dekagramů majonézy. 23, to se tak to hotovou směs upravím do hluboké skleněné misky. Do kotle, jasně, no. Popřu zbytky majonézy a ozdobím. Já většinou dělám kopretinky. Já kopretinky. Ušlehám bílé. Z toho udělám okvětní lístky, stonek a list udělám z petrželky. A na závěr si utřu žloutek s máslem na závěru a z toho udělám zřeté kopretinky. Skvělý jarní salát. Ještě udělám paštik. No. Staženého a vyvrženého divokého králíka opláchnu, tak to opláchnu. Oddělím zadek a vykostím. Vykostěný zadek popepřím, pokladu cibulku a zatíším. Já zatíším. A tak ho nechám v kladné místnosti až do rána. To někdo šlo, ne? Sedek uvařím a odvenu z kostí. Druhý den ráno umelu vykostěný zadek i z cibulí, uvařenou zvěřinu z předku, telec, játra a slaninu. Slaninu. Pak přidám 2 nadrobno nakrájené hříbečky, podušené na másle, cibulce, petrželce a koření. Já to nevydržím. Pak si vezmu hrnek, vymažu ho másle, vysypu ho strouhanou houskou, směs do toho vložím, pokladu na jemné lístečky nakrájenou slaninou, připlopím pokličkou, dám to pod dví lásně a 2 hodiny vaří. To je skvělá paštika. Mléka a nechám ho projít. Prosím tě, co to je ten pudlik? To není pudlik, to je pudink. Já ani nevím, jak všecko to, co jsi tady vyjmenoval, rozložíme na stole a ty mě cpeš podlik. To je to nejmenší, kdo udělá číšník. Číšník, ty jsi zase zbláznil. Tady musím na všechno dohlídnout já. Vy na aranžmá strašně záležitý. To je jednoduché. Sem dáme polévku, sem smaženou rybu, sem hovězí a sem frikando. A vprostřed máš díru. Takže polévku dám na pravou stranu. Polévku do prostřed. Polévku dám na pravou stranu. Polévku dám na pravou stranu. Chci, že mám polévku na pravou stranu, tak musím prohodit s frikandem. Ty tomu rozumíš, jak to Petr, bude na levé straně hovězí. Ne, hovězí s omáčkou. Hovězí omáčka frikandem. A nedobej. Prohodím omáčku z ryby. Ryba ho... Ne. Říkám ti, nedobej. Ryba hovězí omáčka. A ti říkám, nedobej. Já prohodím frikando s omáčkou. Teď tě budu zakyňovat. Hovězí bude tak, ne. Omáčka hovězí frikando. Polévka. Polévka hovězí frikando. Seš prostřed, seš polívka a dávej pozor, já vedle tebe rozložím 5 jídel. Víš, co je tohle? Nevrcej se, vybrindáš! Dávej pozor, tady jo, tady bude hovězí. Ježíšu. Prosím tě, nečum na mě jako na vola. Říkám ti, že tady bude hovězí, rozumíš tomu? Hovězí. Podívej, já ti to udělám takhle, abys tomu rozuměl. Tady bude hovězí, jo. Sem dáme omáčku, jo. Sleduješ to, jo?
vedle postavíme rybu. Sleduješ to, jo? Co vůbec nesleduješ? Já jsem řekl, postavíme rybu, co pak můžeme rybu postavit, nebo co? Sleduj to. A jo, prostě dáme to fikando. To je to, co neznám, jo? A teď je to prostředí, to je paráda. No, no, akorát, že ta omáčka je daleko od toho masa. No, to je takový problém, tak vezmeme tu omáčku a dáme ji trošku blíž k tomu masu, aby byl briga spokojený. Teď je tam ta ryba sama. Ty Brigelo, neštvi mě. Ta ryba celý život plavala sama, a teď na jenom udělí. Tak tam dáš ten burlík. Fadino, co to tady děláš? Ale učím tady Brigelu prostírat. No, a co ty papírky? Ano, ty ta směnka, když se mu to musel nějak... Tohle, že je moje směnka! Hovězí. Vždy to má ohromnou cenu. Já to poslepuju, já to poslepuju. Zasloužil bys pořádně nařezat. Tak se na to podívejte. Pane Pantalone, už jste někdy viděl větší hodrou? Mně to přijde spíš jak smíno. Horší by bylo, kdyby se to nedalo napravit. No. Ale takhle vám napíši novou směnku a bude. Jenomže, co kdyby ta směnka byla z ciziny, ty pitomče jeden? No, to je právě proto, že Brigela neumí pořádně prostřetat. Prosím tě, běžu. Ne, se tím nezavděčí. Tak budeš nebo ne? Budeš nebo ne? Seberte si, dopak vám to, pane, bude scházet, jo? Já totiž tvrdím, že na aranžmá strašně záleží. Na aranžmá strašně záleží. A máte ty záleží. Máš rozumy. Máš tomu rozumíš, jako to zapete, že trdí si na holeně. Ty musíš záleží. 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 Někdy vypadá, že je všemi mastmi mazaný a někdy se chová úplně jako blbec. Dostaneme něco k jídlu, nebo ne? No, jestli budete chtít 5 korun, tak si budete muset chvilinku počkat. Jakých 5 korun? Co to povídáte? Ani nápad, ani nápad. Proč? A... Trošku rýže. Něco k tomu a dost, já nejsem žádný labužník. Slyšel jste, Brigelo, zažiďte se podle toho. No, ale kdybyste měl přece jenom na něco chuť, ne. Já bych vám něco uvazil, ne. Já bych vám... něco usmažil, ne. Já bych vám něco upek, já bych vám někoho udusil. Tak kdybyste tam měli kulaté masové knedlíčky. Já mám totiž potíže se zubama. Slyšel jste, Brigelo, kulaté masové knedlíčky. Kdybyste byli tak laskavé a odebrali se do jídelny, já za chvíli budu nosit na stůl. Ne, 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 ne. Řekněte Trufaldínovi, ať nás přijde obsluhovat. Komu? Brigelo! Brigelo! Já vím. Opravdu vám bude stačit takový skromný oběd, pane Pantalone. Ale milý zlatý, já se spíše divím, že si se mnou děláte takové starosti. Vždyť já bych byl měl pozvat vás. A začít zvolte vy mě. Dobrý den. Přijal jsem vaše pozvání jenom proto, abych se trochu uklidnil. Vždyť já se ještě celý třesu strachy. Nebych vás, tak mě ten raudís určitě probíhl. Já jsem rád, že jsem přišel včas. Já jsem také rád, že jste. Ale v tomhle hostinci je opravdu skvělá obsluha. Prosím tě, Trufaldino, nech těch opiček a dávej radši větší pozor. Račte se prosím odebrat do jídelny, já už budu servírovat. To bylo teda ofos, tohleto. To tam přece nemůžu odnést jen tak. Já se vždycky řídím zásadou, vždy připraven. Nejprve to musím ochutnat, pak to... No ten to navařil. Ten to navařil tak, že to tam možná ani neponesu. Na ten první chod, jaký budou ty další. Na to tam šoupnu polívka. Co pro mě máš? Prosím tě, netancuj, myslím, neumíš nosit horkou mísu nebo co? Zastav toho, milý kruči. Ukáž. To je hovězí? Nebo telecí? Nebo tak smrdíš ty?
No, milý, to není ani hovězí, ani telecí, to je jehněčí, jo? Prosím tě, já ti ukážu, jak se to nosí. Podívej, to se vezme takhle. Kam jdeš? Já to smůla. Kam neseš tu mísu? Já to nosím na stůl. A pro koho? No, pro koho asi? No, pro koho asi? No, přece pro vás. Jak to, že nosíš pro mě, když ještě nejsem doma? Já jsem vás viděl oknem. Chytré. Mně nedoběhneš, čaune. Trufaldino, jak to, že napřed nosíš maso? To je tady v Benátkách normální, tady se nejprve jí maso a potom na závěr se jí polívka. Já to tak nechci. Já chci napřed polévku a potom maso. Tohle odnes do kuchyně. A pospěš si. Chci si po obědě lehnout. Se snad nedozvím, jestli je Beatrice v Benátkách. Já nevím, co se dozvíš o Beatrice, ale pracky máš asi plechový. Trufaldino! Prosím tě, ten druhý host už se vrátil. Běž, prostě mu tam přines polívku, jo? Tohle toho gaž pálí, toho nepálí. To bude asi to fikando. Fikando! To je taky zaměstnání. Já tady běhám jak blázen, no. Ty tady párkrát foukneš a prachy máme zhruba stejný, co? Já se ti divím. Když se mě podaří obsloužit oba dva pány najednou, tak to přece bude naprostá paráda. Kam jsi vyrazil, chlapče? Na výlet, jo? Prostřu já, ty běž pro polívku. Tak, ukážej to sem. Ne, počkej, ty se postaraj. O tenhle stůl. O tenhle se postarám já sám. Se postarám o oba, když dovolíš, ano? Postav. Pusť to, ti říkám. Miliny, zbláznil ses, nebo co? Pusto. Vydovolímku! Pusto. Diví! Pusto. Diví! Ruce vzhůru! Výborně, tak. Běž pro další kop. Blázen! Když se chce hodit jako pes, má to být. Probytný stejně musím dostat já. Trufaldino! Ano, už běží, pane! Běží odskočit svýho pána! Pane, odsud! Už běží! Trufaldino! Ježišmarjo! Já mu to dám. Ty jsi neslyšel, že volám mě? Já bych mu to dostal. Vypadni odsud, ti říkám. Je to pošup! Co jsi to říká? Jsi paša. No proto. Kde klíčky? Já bych jim to klidně odnes sám. Přece se s tím bláznem nebudu handrkovat. Trufaldino! Knedlíčky pro tvýho pána! Knedlíčky? Objednal si knedlíčky, to jsou knedlíčky. A to je baborač. Ježíš, to nebylo na vás. Pustě, já jsem to jenom tak prsknul, jo? Ona teda baba hned se toho chytla, jo? Promiň, já se omlouvám. Ne, no rozumíš, to je taková blbost, no. Já nevím, komu to mám dát, no. Když to dáš tomu, kdo si to neobjednal, bude se toho dožadovat ten, co si to objednal, jestli to mám rozdělit, nebo co. To je nápad! Já to rozdělím. Tak to každopádně dostane ten, co si to objednal. Ten, co si to neobjednal, nebude protestovat. A ještě mě jeden zbyl. Myslíš, že to mám taky rozdělit? Oni
To když rozdělíš, to nerozdělíš přesně. Nikdy oni by se to mohli domáknout, kde pak já to sežeru, je. Knedlitky! Mario! Kudy? Prosím tě, teď mě neruš, já nesu knedličky. Ne, knedličky! Patří tamhle. Ty si myslíš, že já to nevím, nebo co? Tam ten se jima předspal, tak posílá tomuhle na ochutnání. Tak oni se znají. To se mohli povědovat spolu, ne? Co to je? Pudink. Co je ten pudlík? Ježíšu Maria, to je krásný. A pro koho to je? Pro tvýho pána. A jo. No to jsi mě výrazně pomohl. Který mu to mám dát? Aby řekl tomu žravějšímu, ne? Ať máme pokoj, co říkáš? Já mu to šoupnu a uvidím. Ježišmarja. Kde se to dělá? To, co je to? Tohle je pudlík, jo? Teda to bych řekl, že je spíš ratlík, ne? Ale vůbec to teda nesmrdí, jo? Jako ratlík nebo pudlík. Mě to teda nedá, já musím aspoň kousek ochutnat, protože... Jo, že to je dobrý. No. Ano! Co tady děláte? Tady se to hemží ratlíkama a pudlíkama. Honem do boudičky, honem do boudičky. Honem do pokoje, honem do pokoje. Ano! Pušťu! Hned jsem u vás! Ježiši! Malino, co dělám? Ano, co dělám, to se těžko popisuje. Já jsem šel... Co to tady vyvádíš? Pro čistý talíře, zakopl jsem. A teď se tady takhle válím. Byl bys tak laskav. A zeptal se v kuchyni, jestli ještě něco bude k jídlu. Já bych si totiž po obědě taky takhle rád lehnul. Dobře, pane, já se zeptám číšníka, ano? Číšníku, bude pro pána ještě něco k jídlu? Pudlika ti nedá. To tady, jo, když už jsme se tak skontaktovali, jo, prosím tě, abych si to k tobě na chvilku dal. Jenom mi to chvilku opatruj a nehnu, jenom abys mi to snědla. Hele, dívej, jak je hladovej, dívej. Nedávej mu, nikomu nedávej, jo, nikomu nedávej. Tak. Co zase děláš, milý, co to neseš? Ovoce! Ovoce! Takhle on nosí ovoce! Jsi normální? Někdo přijde, ze zadu tě přepadne, takhle tě zapadá. To pak to můžeš takhle nosit, prosím tě. To musíš nosit tak, aby se zároveň chránil. A ti to ukážu. To se nosí takhle, milý, bože. Ovoce! Ovoce pravýho druhýho pána! Miliny, budeme uklízet. Pomalu dojídají. Včera jsem ti viděl na trhu věc, čověče. Normálně chlap ti vzal talíř, takhle to vyhodil. Viděl jsi to? Takhle se mu to tam točil. Ten to vzal. Viděl jsi to? No. On to taky dělal na potřetí. Takhle to vyhodil, víš, a... Ne! Míli!
Člověče, teď jsem pochopil, proč mi ti tak platí. Ty máš teda fuk. No, Miliny, podrž to. Já jdu pro špinavý nádobí. Jak vám to chutnalo, pane? Chutnalo? No, to jsem posral. Miliny, představ si, chutnalo jim to, na? Pane, chutnalo? On spí? Čeče, on spí? On se zafutroval a spí. Ne, jdeš ticho. Chceš mě probudit, nebo co? Jsi takový čuně, Miliny, že to napětí nikdy nemůžeš ustát, člověč. Já mám někde... Nechrví, pro boha! Někde mám tady ten pudlik, ale ty... Máš ten pudlik? A... Jsi ti dal pudlik, ne? Dej mi to. Jsi mi to snědla? A kde je to? Kde je to? Já jí dám pudlik, vás sníst, smíchy se třesí jak ratlík, jo? A furt dělá takhle, jo? Tak... Jo, vy jste si to posílali, jo? Je, a já jsem ti tak věřil, víš? To mě na tebe moc mrzí. Lukáš, vrať to sem. No ne, no tohle nechci, tam jsou jeho tlapy, to ne. Když tak mu dej, nabídni si, posílejte si to, klidně si to posílejte, ochutnejte, je dobrý, ať jste spokojeni. Já jsem taky spokojený, já jsem obsloužil dva pány na jedno a teď se jdu nacpat za čtyři. Děkuju vám. Naše slečna důvěřuje. Posílá mě s psaníčkem do hospody. Sloužit zamilované ženské není žádný med. Co ta se natropí hloupostí? Pana Silvia miluje tak, že by si kvůli němu málem sáhla na život a přitom posílá psaníčka úplně nějakýmu jinýmu cizímu pánovi přímo do hospody. Leda, že bych chtěla mít jednoho na zimu a druhýho na léto. Hej, kde jste dvou? Hej! Hej! Bydlí tady nějaký pan Federico Raspony? No. No, já bych mu něco chtěla. A ti zavolám jeho sluhu. Počkej tady. Sluhu, jo, sluhu, ano. Kdo je? Kdo se po mně ptá? Kdo? Nikde nikdo, no. Já? Ty Miliny, nech toho slest z té střechy, nebo tě zase srazím. Víš to, že tě trefím vždycky, tak se neděj, čau. Yeah. Dobrý den. To mě mrzí, že vás ruším. No jo, vůbec nerušíte. Jsem vám služba. Jo. No. Vidím, že jste byl zrovna u stolu. Ale tak jsem byl, no to je toho, no. Jsem se nacpal, mám břicho jak buben. Ale teda řeknu vám, já když je vidím, ty vaše dvě kukadla, tak... No, není nic lepšího na vytrávení. On je galantní. Já to jenom odevzdám tu lahvinku a hned se vám budu věnovat zlatíčko. A říká mi zlatíčko! Nezmi! Jsem tě trefil, to je toho, no. Naše slečna posílá dopis panu Federicovi Rasponimu. Já ale nechci jít dovnitř do hospody, tak jsem si myslela, že když jste jeho sluha, že s tím budu obtěžovat vás. Já to odevzdám, ale ještě než to odevzdám, já bych rád něco vyřídil vám. A od koho? Od jednoho kavalíra. Neznáte mi náhodou nějakého trufaly na batoky a od Bergama? To je on. To je fešák, co? Tak to není on. Tak on zase není takový fešák, jak byste si možná chtěla představovat, jo? On je takový normální fešák, jo? On je takový rozložitý fešák jako já. On je takový, má hubu dobře proříznutou, vyzná se v tlačenici a má manýr jak hrabě. Takovýho já určitě neznám. A tak mám ho teda ukázat? Ne, bez toho to nepůjde, musím
se tady postavte. Jo? No, pro něho skočím, no. To pro mě není žádný problém. Já jsem hned zpátky, jo. Tady vždycky normálně bývají dveře. Maria, on to někdo posunul? Já už jdu, on bude za chvilku tamhle tak jako procházet, jo. No, že by to nebyl on? Oh, čau. Ty moje roztomilé koňské mládě. Co si mám o tom myslet? Tak co? Co? Co jste na něho říkala? Na koho? No na to, co do vás blázen a nejste ani schopný vzpomenout na hříbě. A viděla jsem tu jenom vás. No neříkejte! Mě máte rád. No mám. A proč si mi to neřekl rovnou? Protože jsem stydlivý. No, já jsem taky trošku stydlivá. To je ohromný, tak vy jste stydlivá, já jsem stydlivý. A vezmeme se a budeme stydlivý pár. No, ale já bych ti pravdu řekla, tak jsi mi docela padl do oka. Ale jste mi tam taky padla. Jo. Ale stejně, musím se zeptat, no. Jo. Promiňte, jste pořád ještě. Co? Jste ještě pořád. Jako, myslím, rozumíte, jste ještě pořád. No. Co? No ne co, buď to ano, nebo ne. Ano, nebo ne? No to se ví, že ano! To je ohromný, protože já jsem taky pořád ještě... Ano! Svobodný. Aha. Jenomže já jsem se mohla dát už nejmín stokrát. Ale. Tak to. Jenomže jsem nepadla na žádnýho, který by mi za to stál. A nemohl bych to být já? Že byste tam jako padla a já bych vám za to stál? No, vy teda máte v sobě ale taky něco takového, no. Že se musím začít krátit. No. No, nechte toho! To mě nedělejte teď! To mě nemůžete dělat, nejdřív mi dejte dopis, já to odevzdám, pak si o to můžeme promluvit. Mimochodem, víš, co v něm je? Nevím, no. Ale jsem na to strašně zvědavá. Trufaldino! Právě, já bych se strašně nerad dostal do průšvihu. Strašně nerad bych si něco odskákal. No. Dokud nebudu vědět, co v něm je, jak ho neodevzdám. Mohli bysme ho otevřít! Co pak, jak ho zase zavřeme? S tím si nedělej starosti na zalepování dopisu, já jsem mistr. A to fláknu chleba, to nikdo nepozná. Ale. Tak se na ně podívám. Tak jo, číst umí. No, trochu. Ty určitě líp. No já... taky teda. Jenom trochu, že? Jo? Tak se na něj podívám. Počkej, to nemůžeš takhle najednou. Já musím nejprve obhlednout terén. Zatím dobrý. Jo? Nikde nikdo. Jo? Je to dokonce lepší, než jsem si myslel. Aha. Jenom já jsem tu. A už se blíž. No, nikdo mě nebrátí. Ručičky, šátránky už se přibližují. Jo. A už po krčku... Ticho. Nenápadně při zdi. Stůj. Otoč se. Hele, dopis. Trufaldino,
Teda to jsou dneska lidi. Oni na zemi nechají ležet dopis. Člověk, aby k tomu chodil, ohýbal se, otevíral ho a nakonec dostat ještě i četl. Tak čti, čti. Ne, ne, čti ty, protože ty znáš slečný rukopis líp než já, čti. No, jo, abych ti pravdu řekla, tak já se to nerozluším ani, jo? No, abych ti pravdu řekl já jenom to, jo? Tak na co jsme otvírali? Já jsem ho otevíral. A kdo ho otvíral? No, já rozhodně ne. No a kdo ho otvíral? No, jako já jsem ho otvíral. Musíš zamyslet sama na sebou. Samozřejmě, ty jsi mě tady postavila, aby ho takhle držela, že ohlídneš terén. A já jsem tady držela takhle ten dopis a ty jsi říkala... A přijde, přijde, ano, to jsem dělala. Tak jsem se lekla, jak jsem to trhla a otevřela si dopis a teď se snažíš své story. A to ti nevíde, a nedělej mě tady skandály hned v prvních fázích vztahu. Já ti něco řeknu. Já jsem to ještě nikdy nikomu neřekl. Já jsem tam. Nějaký písmeno znám. Já taky. No tak. Tak to budeme číst spolu, to je toho. No. Pojď, čteme si dopis, pojď, no tak. No. Pojď na ten dopis, pojď, kluci, pojď. Čteme na něho. Pojď se. Podívej, tohle to je D. No, vidíš, no. Tady. Tenhle blázi, to máme skoro celý. No, tady. Drá. No, podívej. No jo, drá. Tohle je V, to znám. Jo. To je drav. Aha. Drav. Drav. To je dravý. To je dravý. To je dravý. No. A to je blbost, ne? Nebo je to taky možná blbost, to je taky možná. A nemůže to být H? Prosím tě, H. Jako drahý? No, to je drahý. To je drahý? Ježišmarja, to je drahý. A Zeva, Krupali, no prosím, něco jiného. Počkej, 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 drahý. Ne, ne, ne. Jo? Ale mama nese... Trufalino, no? Ale to poslední písmenko je A, to já znám. Jo. No, takže drahá. Drahá. No? No, to je pěkná blbost, prosím tě. Přece ona ho nebude oslovovat drahá. To... Ne, to je drahý, to jsi řekla správně. Drahý. Drahý. Tak, ty dál. No jo, ale kdyby to bylo drahý, tak by to muselo mít na konci ten ocásek dolů. Co to meleš? Jaký je ocásek dolů? Drahý. Co ty víš o ocáskách? Ona mu píše drahý a ocásek jde nahoru. Trofaldi, no píše mu drahá, to je A, ne, to já ona znám. Mu píše drahý, ona mu nemůže psát drahá, drahá. A ocásek jde nahoru. Trofaldi, no nehary se ty se se mnou nehadej, píše mu drahý a ocásek jde zcela jasně nahoru. Ocásek jde nahoru. Čahol, kam jde ocásek? Co tady děláš? Co tady děláš? Promiňte, já vás jenom tlumočím. Jdu pro vás! Jde pro vás, říká. A proč? A proč? Se ptá. Slečna vás schání. Ne, to je pěkně blbý při jeho věku a zjevu, ale schání vás tady nějaká slečna. A co ten papír, co ten papír, ptá se můj pán, to je ten dopis. Ne, no samozřejmě, to je dopis pro mě. Takže ty mi budeš pořád otvírat dopisy, ty čmuchary. No, tak se na to podívejte, pane Pantalone. Drahá. Drahý. Co se ti říká? Drahý. To zase jde nahoru. Tady mi píše slečna Klariče, že Silvio už zase řádí jako pominutý a ten ničema mi ten dopis otevře. Nemáš v tom náhodou taky prsty? Já o ničem nevím, pane. Tak kdo ten dopis otevřel? A kdo ho přinesl? No, Trufaldino měl dát svýmu pánu. Jenom, že Smeraldina ho dala Trufaldinovi. Ty praskači. No co? To jsem si teda nemyslela, že to takhle všechno tady vyžvaní, že přežívá. Že je to tvoje dílo, ty slepice jedna ugdákaná. Že ti jednu vrazím. Tak dost! Tohle si ke mně ještě nikdo nedovolil. Pasky. A já se divím, že jsi s tím začal.
začínáte právě vy. No, cože? Ještě odmlouvat mi budeš? Stejně mě nechytíte, to byste musel mít mladší nohy. No počkej. No. Já ti ukážu, jak umím utíkat. Kampa. Já? No. Já se tady tak procházím. Trufalino. Proč si ten dopis otevřel? Já jsem ho neotevřel, to smeraldina. Žádná smeraldina, Lotře. Ty stovy. Ten ráno, teď tenhle. To už jsou dva otevřený dopisy za jeden jediný den. No je to hodně, já vím. No. Tak pojď sem. No pojď sem. Pojď sem. Pojď ke mně, Trufaldínku. Pojď, páničkovi. Pojď ke mně, ty růbe jeden. Páníče, ty něco dá. No co pak dostaneme, Trufaldínek? No co pak dostaneme? Mně to došlo, co by dostal Trufaldínek. Trufalíno, pojď sem. Já tam nemůžu. Povídám ti, pojď sem. Já tam ne. Říkám ti, pojď sem. Já mi to říkáte, ale já se strašně bojím. Já se s tebou nebudu rozčilovat. Ne, nerozčilujte si, to jde na nervy, pane. Tak to mě prošlo. Teď proč on chtěl, abych si stoupnul sem, když to úplně jedno, jestli stojím tak. Mamelu! Co to děláte? Co se dělá? Takhle kopat sluhu? Když se sluha pánovi nelíbí, tak se má vyhodit. Ne, aby se takhle kopal. Kdo to kdy viděl? Takhle kopat sluhu. Kdo to kdy viděl? Co čučíš ty? Co to meleš? Já tady jenom říkám, že to se nedělá, aby cizí pán takhle kopal cizího sluhu. To je potom taková vostuda pro jeho vlastního pána. Kdo ti nakopal? On tady, ne, on není doma, já nevím, jak vypadá. Proč ti nakopal? Já nevím, já jsem šel kolem mě a normálně tak jako slušně jsem mu plivnul na nos. On mě kopnul. Tak ty jsi dostal na kopán. Ty jsi držel jako beran, ani ses nebránil. Ty jsi dopustil, aby na tvého pána dopadla taková hanba. Pojď sem. Komu jsem jednou byl. Tak když máš tak rád nakopal. Nemám. Já ti ještě přidám. Tak. Myslím, že můžu říct, že jsem sluha dvou pánů. Teď mě nakopali oba. Že já se vždycky ze všeho hned rychle vylížu. Jo. A už zase přemýšlím, do čeho bych se pustil, jo? Jestli se teda mám ještě do něčeho pouštět, jo? Jestli už toho nebylo dost. Co? Já myslím, že už toho bylo dost, co? Já myslím, že jo. Co? Něco říká, že ne. Já bych mohl ještě spoustu věcí udělat, jo. Já bych mohl třeba proluftovat jim kufry třeba. Já bych klidně mohl udělat, protože klíče mám, že jo. Jeden pán spí, druhý je pryč. Já bych to mohl udělat, tady je příznivý klima, jenomže kdo vám sem zadarmo dneska přinese kufr. Ne, ty se mě zdáš. A jo.
ale smrdutej sen. No ale kufry jsou tady. Kruc, já to budu muset zkusit, pane bože, já se ti omlouvám, ale jestli se trefím na poprvé, jdu do toho, co já se naproluftoval kufru a trefil jsem zadu do toho. Ježišmarja, že mi tady má. No to je věc. Tenhle jedinej byl důl. Tady má nějaký vdolky na papíru, taky papíry. Oni tam někdy bývají zajímavé věci, oni tam bývají někdy zbytky od oběda. Někdy tam bývají třeba keksíčky, nebo tam najdete třeba, co já vím, nějaký čokoládky, jo, nebo tam najdete i penízky drobné. A když máte štěstí na kufr, jsou tam i papírový, ale tohle je kufr přesně, jestli já jste si představoval, že bude jiný. No. Tohle to ten mě zajímá, ten mě zajímá. Tak. No, Krista, pán. Taky tady má teda papír, to je pravda, ale tohle... To je, jak kdyby mu to skládala nějaká ženská, co? To je nádhera, no. Tenhle ten kabát je velký, tam by mohlo, ale on nemá kapsy, kruci, no. On nemá kapsy, ukažte mne, se podíváme. Tenhle ten, to nic není, já se z toho zblázním. To byly za našich mladých časů takový kufr, a teď nic nenajdete. No tak teď něco mám. To je obrovský tady. A je to tam vzpříčený, to vůbec nechce. To vůbec nechce ven. Jo, už leze, už to leze. No to je nádher. Teda myslím to zlatý kolem, ten uvnitř, to je hrozný ohyzda, ale... Golo mě to připomíná. Jo. On mě připomíná toho mýho druhýho pána, co spí. To. On nespí, ježišmarja. Teď já vůbec nevím, co kam patří. Asi to tam jenom tak provizorně nahážu, až on odejde. Dovalíno! No já už jdu, chcete něco, pane, po mně? Já už jdu. Ježiši Kriste, viděl mám, aby tam na nic nepřišel. Co děláš? Na ten kartáčů ty vaše šaty. Já. No. Aha. Komu patří ten druhý kufr? Celý kufr. Ježišmarja. Tady je kufr. Já jsem se vůbec nevšiml. A vy přijdete, podíváte se, hned ho vidíte. Teda jaký vy máte zrak, pan. Podej mi můj černý kabát. Černý kabát, samozřejmě, se to bude. Černý kabát. Černý kabát, no. Na barvě trváte, že jo? Zase. Trvá! Já pána znám. No, kdybych mu stokrát tenhle ten brčálovej spal, on si ho neveme. Nebo veme? Neveme a neveme. Černý kabát. Proto v tom bordu... Tenhle ten je teda takový... No to je on! To je on. Já se s tím hledám. On to je on. On je to on. No a ten vám sekne. Co je tohle? Nějaká podobizna jsem to našel tady v tom kufru. To je ta podobizna, co jsem dal Beatriči. Trufaldino, jak se tato podobizna dostala do kapsy mého kabátu? No, tak teď teda nevím, co mám povídat. Pravdu!
pravdu, říkej jenom pravdu. Pravdu. On po mně chce pravdu. Pane, nezlobte se, já všechno pro vás udělám, ale pravdu, to po mně nechtějte. Maria! Jak jsi se dostal k této podobě? A už si začínám vzpomínat. To je taková moje podobizna. Já jsem střídal k vám do kufru, abych ji neztratil. Jak jsi k ní přišel? Cože? Podědil? Podědil. Já jsem sloužil u jednoho pána a on z toho zemřel. Mně po něm zůstala spousta takových všelijakých věcí. Já jsem to všecko rozprodal, jak na potvoru, a už hned mě tady zůstala ta podobizna. A jak je to dlouho, co ten tvůj pán umřel? Týden. Teda já plácám, co mě slina na jazyk přinesla, ale zatím dobrý, takže... Rufalino, jak se jmenoval? On vystupoval... No? Inkognito? To taky. Inkognito? Jak dlouho jsi u něj sloužil? No tak 10-12 dnů, ono to se chápem nedalo, David. To byla Beatrice. Cestovala v mužském přestrojení. Inkognito. Jestli je to tak, tak já si budu muset začít zoufat! Pane bože, on mě to žere. On mě to žere i s navijákem. No chlapče, tak to já ještě připepřím. Rufalino? Ano? Byl mladý? Tam byl mladý. Ne! Vousy! Vousy! Vousy neměl! Vousy neměl! Ježiši Kriste, to bylo o Faust, to bylo... Rufalino, odkud pocházel? No, on furt tak pocházel. Co pocházel? Pocházel, no. Co pocházel? No, pocházel sem tam. Z kterého města? Jo, to on kolikrát z kterého města... pocházel? Z města do města pocházel. On z toho taky... Jak mě pomožte mi jenom z toho. Turina. Každé jeho další slovo je ránu do mého srdce. Rufalino, a teď už prosím tě říkej jenom pravdu. Já se chci pravdu. Ten tvůj pán je opravdu mrtvý? Ten je opravdu ne. Ten, o kterým se bavíme, ten je mrtvý. Na co umřel? On umřel na nehodu. Ona ho potkala nehoda, flákla s ním vozem. A on už se nikdy nepostavil. Ne. Kde je pochovaný? Maria, ten chlap snad nikdy nebude mít dost nemoc. Dobře, jak chceš, chlapče. Takže, pane. No. Tady. Tady, jo. Tady. Ne, počkejte, vy jste mi to nenechali dopovědět. Co? Takže, pane, povídám. Tady. Tak když tak zkuste to teda tady takhle. Tady jo. Ne, počkejte, teď si vzpomínám tady jo, tady. Tady. Ne. Tady. Přesně tady. Teď jste, no, tak tady nikde. Ne. Protože po mně přišel jiný sluha, byl ze stejného kraje jako jeho pán, dostal povolení, dali ho do truhly a odvezli ho do jeho kraje. A nebyl to ten, co po tobě chtěl, aby si vyzvedl na poště dopis jeho pána? Kdo to? Ten Pasquale. Byl to ten Pasquale? Jo? No tak říkajte někteří, že to byl ten Pasquale. Je veta po mých nadějích. Ubohá Beatrice.
Beatrice je mrtvá. Útrapy cesty a zármutek jí zabili. Já to nepřežiju. Mně pukne srdce! Kruci, co to je za zapletenec? On se tváří jako boží umučení. Slzy mu kanou. Já doufám, že za to nemůžou ty moje keci. Co je? A to může ten obrázek. To vypadalo, jako kdyby on toho chlapa na tom obrázku snad znal, nebo co? Ježiši, pane pantalone, tak poslední dodávka zrcadel a vosku byla dvakrát tak velká. No, možné to je. Samozřejmě. Třeba se ti moji mladí písaři spletli. Projdeme to ještě jednou s účetním a uvidíme, jak se věci má. Já jsem si o našich dodávkách taky udělal výpis účetní knihy, tak to prostě porovnáme a uvidíme, kdo na tom vydělá. Jestli vy, nebo já. Trufaldino! Trufaldino, proč jsi vynesl můj kufr do síně? Nic jste chtěla, bych vám proluftoval, ne? Ty šat, jak jsem to udělal? Jo, takže jsi to udělal. A nic moc? Tak otevři kufr. Čí je ten druhý kufr? Který zase? No tenhle! Prosím vás, pane, já vám něco řeknu, to je hostinec, tady se ubytovávají hosti. Furt sem nosí kufry, furt se mě někdo vyptává, či ty kufry jsou. Mě už to tak leze na nervy. Dobře! Podej mi z kufru moje papíry. K vašim službám. Pambičku, dej, aby tam byli. Bude to možná tak, jak jsem říkal, že se ti moji mladí písaři spletli, ale nic ve zlém, že zmílená neplatí. Zmílit jsem se mohl i já, však my to zjistíme. My to zjistíme. Jsou to oni? Ano. Nejsou. Trufaldino, čí jsou to písemnosti? Páni, tak jsem zase trefil kozla. Tady jsou dva moje dopisy Florindovi. No, už to zase začíná. A tyhle záznamy jsou jeho... A tyhle účty jsou taky jeho! Mě polevá horko, já mám husí kůži, všechno se mnou točí! Co je vám, pane Federico, udělalo se vám špatně? Ne, to je v pořádku, pane pantalone! Trufaldino! To jedno, já vám to klidně řeknu, já už jsem to tady říkal, to zopakuju, to jsou moje papíry, já jsem si je dal k vám do kufru, moment. Abych je nestratil. Ten první mě na to skočil, já doufám, moment. Že mě na to skočíte. Moment! Takže tyhle papíry jsou tvoje, ale ty je nepoznáš a dáváš mi je místo mých vlastních, co? Ježmarja, s vámi to zřejmě nepůjde tak lehce. Vám budu muset asi opravdu říct všecko. Všecko? Ano, to jsou moje papíry. Tvoje papíry? Já jsem si je dal k vám do kufru a já je nepoznávám, protože mám teprve krátkou dobu. Až je budu mít delší dobu, já je určitě budu poznávat. Ale kde jsi k nám přišel, Trufaldino? Já jsem to tady už všecko říkal, já si připadám, že už blbnu. Já jsem sloužil u jednoho pána, dnes to umřel, já jsem je po něm podědil. Jak je to dlouho? Týden, taky jsem to říkal. Pane,
že jsem se s tebou setkal ve Veroně. Ježišmarja, to je úplně nová otázka. Protože já jsem po smrti. Protože já jsem po smrti svého pána pětně odešel z Benátek. Trvá víno. A nemenoval se ten tvůj pán náhodou Florindo? A mě? Jmenoval. Aretuzi. Aretuzi. A je určitě mrtvý. Určitě. Teda poslyšte, já vám něco řeknu. To je dneska den, co? A na co umře? Na neodu, už vyhlasím o zem. Už se nikdy nepostavil. Kde je pohřbený? Ježišmarja, nikde! Žuchnul do kanálu! Ne do kanálu, jak vy si myslíte, no. On teda žuchnul do kanálu, ale do kanálu La Grande. A žuchnul tam teda nádherně. My jsme tam s kamarádama takhle stáli na břehu, jo? Teď jsme to pozorovali, my jsme věděli, že on neumí plavat. A přesto jsme ho tam nechali žuchnout a on tam nádherně žuchnul a nesklamal. On do dneška ten chlap nevyplaval, je tam na dně, je fialový jak ten váš kabát. No, to by tam chlapi na to místo chodí chytat 18-kilový kapry. Takže můj Florino je mrtvý. Ten je mrtvý, jo. A s ním i moje naděje. Ta je tam tak. Jediná láska. Čemu mi je teď ten zbytečný život, když je mrtvý ten, pro kterého jsem žila? La, la, la. Já jsem odešla z domova. La, opustila la, la. Své blízké. La, oblékla v mužský šat. Le, le, le. Čelila nesčetným nebezpečenstvím. Jen, abych našla Florinda. A můj Florindo žuchnul do kanálu. Ubohá Beatrice, málo na tom, že ti smrt vzala bratra. Musela tě připravit i posroubence. Oni zemřeli kvůli mně. Tak proč nebe se nestrestají taky mě? Zbytečný pláč. Marné nářky. Florindovi tím život nevrátím. Jeden. Žál mě zmáhá. Mé slunce navždy zhaslo. Můj drahý, můj milovaný, já půjdu za tebou, jo? Florindo!
pane Trufaldino. Pane Pantalone. Žena. No jo, ženská. To jsou mi věci. Kdo by to byl řekl? Já jsem z toho jelen. Jsem stopav. Běžím to říct Klariči. Běžte, běžte. Ale že jste teda vyrazil. A víte, že jo? Já nejsem sluha dvou pánů. Já jsem sluha jednoho pána a jedné paní. Tak je to. Pořád leží v žaludku a čím víc na to myslím, tím víc mě kypí žluč. Má ústa, drahý, pane doktore. Já žasnu, že si ještě vůbec troufáte mě zdravit. Víte, že... Jestli mě chcete říct, že už máte po svatbě, to vás ujišťuju, že mě to vůbec nezajímá. Nechte mě kruci... Domluvit? No, tak sakra mluvte. Tedy, moje dcera si může vzít vašeho syna, jestli chcete. Děkuji moc krát, ale nedělejte si násilí. Já to můj syn, nemáš haludek, jen si klidně dejte tomu Turiňanovi. Kdybyste věděl, kdo ten Turiňan je, tak byste to neříkal. Ať si je kdo chce, vaši dceru s ním viděli. Evo kšuflíci. A basta! Pane doktore! Já už nic víc nechci slyšet. Jestli mě nevyslechnete, budete toho litovat. Ještě uvidím, do čeho bude litovat. Moje dcera je slušné děvče. Červářem! Hrom vás bac! Vy starý Šantalov! Zatracený mezek, hova do jedno dvounohé. A mohl jsem mu říct, že je to ženská. No nemohl, protože mě vůbec nepustil ke slovu. Drahý pane Silvio, měl bych pro vás moc dobrou zprávu, ale musel byste mě nechat domluvit a neskákat mi do řeči jako váš pan otec. Nuže, co mi chcete říct, mluvte. Tak tedy, z Klaričina sňatku s panem Federigem sešlo. Opravdu? Svatá pravda to je. A jestli chcete, můžete si ji vzít třeba hned. Pane Bože! Pane Bože, vy jste mi vrátil život! No vida, to není takový osel jako tatíček. Jenomže počkat, jak si ji teď mám vzít, když mi byla tak dlouho nevěrná? Zkrátka a dost. Z Federica Rasponiho se vyklubala jeho sestra Beatrice. Jak to? No, ukázalo se, že ten, koho jsme považovali za Federica, je ve skutečnosti Beatrice. A jak to? Ty
ty jsi nějaký natvrdlý chlapče. Federico! Beatrice! A jak toho? Až doma. Klariče to ještě neví. A tak vám to vyložím oběma najednou. Dostali do rukou, ty byli v mém kufru. Ha! Asi jako tato podobizna se dostala do kapsy mého kabátu. Florindo. Naja. No ty jsi krásný. Naja. Ano. Na, na, jde, ano, ano, dej, já tak. Ti naši sluhové, to jsou pěkný hrevič. Jak jsme si kvůli ním zoufali, jak jsme se trápili. Vždyť je to všechno jen a jen jejich vina. Jejich vina. Kde se dělá, co ten můj mi o tobě napovídal? A druhý takový román jsem vyslechla já od toho svého. Florido, nenech to! Kde jste to? Nikdo! Florido. Nevíš náhodou, kde jsou naši sluhové? Já už nevím vůbec nic, ale podívám se po nich. Přivedě sem oba. Tedy já osobně znám jenom jednoho, ale já se zeptám v kuchyni, tam je budou znát oba. Oba? Beatrice, ty jsi ubytovaná tady v tomhle hostinci? Od dnešního rána. A já taky, jakže jsme se ještě nepotkali. To ten osud. Toto mě asi ještě trošičku potrápit, víš? Řekni mi, Federico. Federico je opravdu mrtvý? Ty o tom pochybuješ. Mm. On zemřel na místě. Já ne, ale všichni říkají, že je tady a živý. Ale to jsem byla já. No, snaž se. No, no. Inkognito. No, no, tak. Co říkají tvé modizu v Turíně? Až se vrátím jako tvá žena. Tak bude pořeče. No já tam nemůžu, mě přišil jeho smrt. Přivezu od Pantalona tolik peněz, že ti vykoupím svobodu. Ty naše sluhové nejdou. A nejdou. Z jakého důvodu nás takhle trápili? Jestli z nich něco budeme chtít dostat, musíme pomalučku, polehoučku. Já se pokusím, ale asi mi to dá strašnou práci. Ale nemůžu. Tak, a tohle to jsme našli, až najdeme to druhý, tak to sem taky přinesem. Chceme je tady oba. Ty toho druhýho znáš? A ty? Já ho taky neznám. No. Tak, pojď sem. Tam jsem už byl dneska dvakrát. Neboj se. My tě nic neuděláme. Jo, ne, já vás dobře znám. Tak, zaprvé. Jak to bylo s tou podobiznou? A s těmi papíry. A proč jste se vy dva všiváci rozhodli nás trápit? No. My dva. My dva.
No tak to vám snadno vysvětlím. Slečno, prosím vás, byla byste tak laskavá, počkejte na mě tamhle na rohu, já hned přijdu. Pane, vy pojďte se mnou, ano? Tak, za všecko může sluha tamhle té dámy. Jmenuje se Paskvále, vy ho dobře znáte. Ten to tady všecko způsobil, ten zpřeházel věci z kufru do kufru. Pak přišel za mnou, prosil mě, abych to na něho neříkal, že by ho pán vyhodil. Já jsem vyhověl, já už jdu. Mě by to nenapadlo, že ten ohýzda na ty podoby z něj jste vy. Cože? Ta ohýzdná okruž okružuje vaši nádhernou tlářinku. A už vůbec by mě nenapadlo, že vás to tak sebere, když vám řeknu, že ten druhý je nebož. A proč jsem mi neřekl pravdu, když jste věděl, jak mi na tom záleží? O mě prosil, abych to neříkal. Kdo? Ten Paskvál. No tak už jste skončili s tím výsledkem. Vydržte, jo? Tak, jsem u vás. Co si tak dlouho povídal panu Florindovi? Prosím vás, má pan Florindo sluhu, který se jmenuje Paskvál a ten se tady všecko spackal. Cože? Přeházel věci z kufru do kufru, kvůli němu jsem si pak musel vymýšlet ty historky o penězích, o kanálech a tak podobně. Ale já už jsem panu Florindovi řekl, že za všecko můžu jenom já. A proč se přiznáváš k něčemu, co jsi neprovedl? Z přátelství k Paskvalu. Ty jsi hodné. No jo, no, slečno, prosím vás, ale neprozrazovat toho Paskvalu. Beatrič! Ano. Už po ničem nepátrej. Nepátrejme. No, naši sluhové to vlastně nemysleli zle, že? Samozřejmě, jenom že ten tvůj... A co ten tvůj, Prosím, pane, vydržte na chviličku. Slečno, teď jste říkala, že nebudete prozrazovat, a už prozrazujete. Jo. Můžete pokračovat, pane. Já bych měla zajít za panem Pantalonem. Nechtěl bys jít se mnou. Já bych strašně rád, ale já tady musím počkat na svého obchodníka. Aha. Beatrice, kdy si už konečně sundáš to přestroje? No tak co, pak mi to takhle nesluší, nebo... Sluší, ale vem si sukni a živu, tak... Já na tebe počkám u pana Pantalona. Slečno, neměl bych tady s ním vydržet, než mu dorazí ten obchodník? A potom mu ukážeš cestu panu Pantalonu. Já vám ho cestou ukážu. Pohodně, můžu se spolehnout? Spolehněte, slečno, šťastnou cestu, šťastnou cestu. Tohle nerozchodím. Já se pokusím toho zespívat třeba. Mabela, fuj, to jsem celé. Promiňte, že vás ruším ve zpěvu, pane. Zpíváte nádherně, ale já jsem se teď doslechl, že prý máte jít za panem Pantalonem, je to pravda? Jo, je to tak. Ano. O, Rosabella, o, dolce anima mia, non mi lasciar morire in cortesia. O, Rosabella, o, dolce anima mia, non mi lasciar morire in cortesia. Já jsem se totiž taky zamiloval. Ty! Já! A co jak? No nic. Totiž ta moje nejmilejší slouží u pana Pantalona, tak jsem si myslel, že byste mi mohl o ní říct. Já, proč já? Ne vy, já, ale protože jsem váš sluha, tak byste mi mohl o ní říct pro mě. No tak ono jde taky o to, jestli tě to děvče chce. No to se ví, že chce. Víš, že se. A jak ty chceš uživit ženu? Budu pracovat. Mlaskáte správně, pracovat bude Paskvále a já mu občas pomůžu. Tobě by pomohlo, kdybys vzal rozum do hrst. To se mi právě povedlo, víckrát se mi to takhle nepovede. Jedem! No tak, Klariče, nebuď tak uviněná. Slečno, Klariče, mějte s ním slitování. Drahá snacho, vždyť on se z toho div nepominul. Proč? Klariče, prosím tě. Nevěčný. Miláčku. Bezcitný. Zlatičko. Se. Srdíčko, pro Boha, odpusť mi to. Ale já už jsem ti dávno odpustila. Je. Tati! Výborně, konečně přišla k rozumu. Už mu odpustila, pojď. Pánové, já jsem se vám přišla omluvit a požádat za prominutí,
jestli jsem vám snad způsobila nějaké nesnáze. Kdež, slečno Beatrice, na to, že jste žena a tak mladá, k tomu máte dost kuráže. A chytrá jste taky až moc. No, z lásky člověk dokáže velké věci, pane Pantalone. Dovolíte, aby sem teď přišel Florindo? To je ten váš přítel? To je můj snoubenec. Takže už jste našla toho svého milého? Našla! No jo, ale co vaše pověst? Do ní vám nic není, pane. Uštivá poklona ve spole. Kde máš pana Florinda? Čeká venku. Čeká venku? Slečno, my bychom si měli ještě promluvit, ne? A o čem asi? Jak o čem, jestli byste mě pořád chtěla, ne? Jo. Jo. Faldino! No tak pojďte. No Faldino! Jseš normální nebo co? No Faldino! Slečno! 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 To víte, já jsem jenom chudá holka, tak bych se taky ráda dostala pod čepec. A sluha slečny Beatrice by mě chtěl. Takže kdybyste se přimluvila, aby mu dovolila oženit se se mnou, tak bych taky mohla udělat štěstí. A to víš, Smeraldino, že to ráda udělám. I jen co se najde vhodná příležitost, si s ní o tom promluvit. Najde. Co pak to máte spolu za tajnosti? Chtěla mi jenom něco říct. Pozdravení všem. Mám tu čest pánem domů? Tak služba. Dovolte mi, abych vám složil hlubokou pokoru. Jistě jste už slyšel vše o našem pohnutém osu. Těším se, pane, že vás poznávám. A jsem opravdu rád, že to všechno nakonec tak dobře dopadlo. Slečna Beatrice se stane mou ženou. A nám by bylo cti, kdybyste nám šel ze světa. Co můžeš udělat dnes? Neodkládej na zítřek. Podejte si ruce. Beatrice? Tady je Mark. A tady je má Florinda. Ty můj Florinda. A už se to všechno srovnalo. A už je všechno, jak má být. No moment. To nejdůležitější ještě ne. A co? Pane, vy jste zapomněl na slovičko, prosím vás. Vy jste zapomněl, že mě máte říct. Pane, Pantalone. Můj sluha by si rád vzal za ženu vaši komornou. Myslíte si, že byste mu mohli vyhovět? Předběhl jste mě, pane Florindo, já měla udělat totiž to též, co vy. Měla jsem požádat o Smeraldinu pro sluhu slečny Beatrice. Vy jste si o ní řekl dřív? No pro tak, toho svého, tak... To klidně udělejte, mě na tom vůbec nezáleží. Já vlastně ani nechci, aby se ženil. No panstvo, promiňte, ale tohle bych si snad vzal na starost raději sám. Pane Florindo, kdo vás prosil, abyste požádal pana Pantalona o ruku slečny Smeraldy? No. Ty. Výborně. A vy, slečno Klariče, kdo podle vás má Smeraldinu dostat? No ty. Tak mě nepleťte. Smeraldina je moje. Smeraldina. Ruku sem. A seš moje. Beatrice, kdo je tvůj sluha? No, kdo? Přece tady Trufaldino. Ne, ne. Trufaldino je můj sluha. Já myslela, že Pasquale. Ne, ne. Pasquale je tvůj sluha. No, tak jak to teda vlastně je? Ty šaš. Ty podvodníčku! Ty jsi sloužil jenom a pánu cárové! Jsem do toho spadl rovnýma nohama, bez rozmyšlení. Já jsem si to chtěl zkusit, naštěstí to netrvalo dlouho. Počkej,
A můžu se chlubit aspoň tím, že by mě na to nikdo nepřišel, kdybych to na sebe nevyklopil sám, z lásky tady ke své milované. Já vám něco řeknu. Já jsem se nahonil jak pes. Jo! Párkrát jsem se taky seknul. Ale běžte si hledat druhého takového, kterému by se to povedlo. A už proto doufám, že mě to všichni prominete. Vy si snězte svůj pudlik. Ty mě podej svou ruku, postav se sem a teď je teprve všecko tak, jak má být.